Tak poprosím kolegy, kdo ještě není Dan Volný, aby se zaregistroval. Paní zastupitelka Konečná. Už jde hezka, jo? Bude později. Tak, vážené dámy, vážení pánové, členové zastupitelstva města, vážení hosté, dovolte mi, abych vás nyní informoval o tom, že z dnešního zasedání zastupitelstva se pořizuje audiovizuální záznam, který bude umístěn na webových stránkách našeho města a na sociálních sítích. Jednotlivé kamery konferenčního systému v průběhu zasedání zastupitelstva zabírají pouze pozici řečníka, případně jeho nejbližší okolí. Pokud objekt údajů, to je fyzická osoba, k níž se osobní údaje vztahují, žádá o vypuštění osobních údajů dle nařízení Evropské unie GDPR a zákona o zpracování osobních údajů, nechť uplatní své právo dle poučení na vstupních dveřích do tohoto sálu, které je rovněž promítáno v prostoru pro vizuální prezentaci materiálu pro toto zasedání. Dále se z tohoto zasedání pořizuje online přenos prostřednictvím YouTube kanálu města, který bude následně zveřejněn na webových stránkách města po provedené anonymizaci osobních údajů. Ve smyslu paragrafu 92 odstavce 1 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích a v souladu článkem 9 odstavec 1 jednacího řádu zastupitelstva statutárního města Opavy tímto zahajuji páté zasedání zastupitelstva statutárního města Opavy, na kterém vás tímto srdečně vítám. V souladu s paragrafem 93 odstavce 1 zákona o obcích jsem informoval o místě, době a navrženém programu připraveného zasedání zastupitelstva, a to vyvěšením na úřední desce magistrátu města Opavy dne 1. června 2023, to je v zákonné lhůtě před zasedáním zastupitelstva, která činí 7 dní. Záznam je učen v evidenční knize organizačního oddělení magistrátu města Opavy pod evidenčním číslem 311/23. Z dnešního jednání byli omluveni inženýr Daniel Bena, přijde později, a Milan Semera. Konstatuji, že se jedná o řádné zasedání zastupitelstva, které bylo svoláno a vyhlášeno do jednacího řádu zastupitelstva statutárního města Opavy. Zápis minulého jednání zastupitelstva byl podepsán určenými ověřovateli a proti tomuto nebyly vzneseny žádné připomínky. Proto se zápis pokládá za schválený. Dále konstatuji, že podle prezenční listiny je přítomno 37 členů zastupitelstva statutárního města Opavy, takže podle paragrafu 92 odstavce 3 zákona o obcích je zastupitelstvo usnášení schopné. Ve smyslu paragrafu 95 zákona o obcích a v souladu s článkem 9 bod 4 jednacího řádu zastupitelstva jsem určil zapisovatelkou jednání paní Renatu Zahradníkovou a skrutátory magistru Sylvii Vltavskou, magistru Janu Kolaříkovou a inženýrku Olgu Ovčáčkovou. Na úvod bych k mikrofonu pozval novou ředitelku naší příspěvkové organizace knihovny Petra Bezruče v Opavě, paní doktorku magistru Markétu Bajerovou, a požádali o krátké představení. Zároveň mi dovolte, abych ještě jednou veřejně poděkoval bývalé ředitelce knihovny magistře Zuzeně Bornové za její skvěle odvedenou práci pro naše město. Tak poprosím novou paní ředitelku o krátké představení. Dámy a pánové, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, milí kolegové, dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Markéta Bajerová a od 1. května jsem na základě výběrového řízení novou ředitelkou knihovny Petra Bezruče v Opavě. Jaká k ní vedla cesta? Po maturitě na Mendlově gymnáziu jsem již tehdy chtěla začít pracovat v knihovně v Hradci nad Moravicí. Děkuji. Tehda to ještě nevyšlo, proto jsem začala studovat ekonomickou nástavbu. Do knihovny jsem se dostala až během rodičovské dovolené se svou prvorozenou dcerou, kdy hledali dlouhodobý zástup za nemocnou kolegyní,
a práce v knihovně mě zcela pohltila. Během toho jsem se přihlásila na Slezskou univerzitu na informačně knihovnické studia. V tomto oboru jsem na Univerzitě Karlové úspěšně složila rigorózní zkoušku. A protože se na Slezské univerzitě otevřel obor komunitní knihovnictví a práce ve veřejné knihovně je hlavně o komunitním knihovnictví, přihlásila jsem se ještě na tento obor na Slezské univerzitě. Více než 10 let jsem byla ředitelkou knihovny v Hradci nad Moravicí a proto byla přirozená cesta, když se uvolnilo místo v Opavské knihovně, jsem tady přihlásit. Jsem velice ráda, že jsem byla úspěšná a že můžu v této instituci pracovat. Můžu stavět na pevných základech své kolegyně Zuzany Bornové, která knihovnu vedla velmi dobře a položila opravdu pevné základy ve všech službách, které knihovna poskytuje. Teď, co nás čeká v nejbližší době, je stěhování a otevření nové pobočky v Kilešovicích. Od příštího roku rekonstrukce domů kultury Petra Bezruče a nás čeká ještě takový jeden velký knihovnický úkol a to je přechod na nový knihovní systém, protože ten, který knihovna momentálně používá, už nemá podporu a budeme muset přejít na novější verzi. Jinak si myslím, že budeme poskytovat veškeré knihovnické služby, které nám ukládá zákon. Budeme nadále stavět na třech pilířích koncepce knihoven do roku 2030, což je komunitní knihovnictví, vzdělávání a věřím, že knihovna bude oblíbeným místem, kde opavští občané budou trávit svůj volný čas, ať už na autorských čteních, přednáškách, výstavách nebo na jiných akcích, které knihovna bude pořádat. Děkuji paní ředitelko za představení a přeji vám hodně úspěchu, energie, ať se vám daří v nové práci. Díky. Tak bod 2, volba ověřovatelů zápisu. Ověřovateli zápisu z dnešního jednání zastupitelstva navrhuji bakaláře Jakuba Kopťáka a inženýra Marka Veselého. Máte někdo jiný návrh? Nikoho nevidím, nechám prosím o tomto návrhu hlasovat. Zkusme ještě technicky, jestli půjde upravit zvuk na hlasování. Děkuji. Hlasování máme pro 35, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 3. Tohle usnesení bylo přijato a poprosím, zkusme technicky upravit ten zvuk u hlasování. Tak, děkuji mockrát. Nyní bod 3, volba členů návrhové komise. Do návrhové komise pro vypracování usnesení z dnešního jednání navrhuji jako předsedkyni paní doktorku Zdenku Fefrovou a jako členy inženýra Jaroslava Kaňu, magistru Moniku Klapkovou, inženýra Ondřeje Tůmu a inženýra Michala Jedličku. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, prosím, nechám hlasovat o tomto návrhu.
Takže hlasování spuštěno. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovali 2, toto usnesení bylo přijato. Nyní bod 4, schválení programu jednání zasedání zastupitelstva. Má někdo návrh na změnu nebo doplnění programu, prosím? Nikoho nevidím, nechávám tedy hlas... Ano, pardon. Tak, super, výpadec to funguje, tak prosím, nechám hlasovat o navrženém programu, tak jak byl předložen. Pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Nyní mi ještě dovolte informovat, že u bodu 22 výběr provozovatele kanalizace statutárního města Opavy 2 smlouva bude přítomen inženýr Jaroslav Glogar ze společnosti J2V. Servis jako osoba zastupující zadavatele ve věcech veřejné zakázky pro vaše případné dotazy. A na začátku bodu číslo 41, plán udržitelné mobility, Opava, aktualizace, proběhne krátká prezentace jednatele společnosti UDIMO inženýra Petra Macejky, PhD. Poslední přestávka bude vyhlášena v době od 12 do 13 hodin a poté od 13 do 13.30 hodin bude zařazen bod číslo 51, dotazy, připomínky a podněty občanů města. Takhle to bude v případě, že se bude pokračovat i v odpolední době. Pokud ne, samozřejmě bod bude zařazen na konci dnešního jednání. A nyní bod číslo 5 předávám panu náměstkovi Kokoškovi. Děkuji, dobré ráno všem. Dovolím si přizvat zpracovatele ke stolečku. Dobré ráno i vám. Dovolím si otevřít bod číslo 5. Majetkové záležitosti, prodej pozemku na ulici Přehradecká v Suchých Lascích. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy nikoho nevidím, uzavírám rozpravu a poprosím o hlasování k tomuto bodu číslo 5. Hlasování pro 35, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovali 3, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 6, prodej před zahrádky na ulici Mostní. Zde máme předloženo zastupitelstvu města dvě usnesení. V prvním bodě ruší usnesení z minulého zastupitelstva a schvaluje nové znění kupní smlouvy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy nikoho nevidím, uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o bodě číslo 6. Poprosím zahájit hlasování. Pro 37, usnesení, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 7, prodej pozemku zahradkářská osada Filipkova. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy k bodu číslo 7 se nikdo nehlásí, proto uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o tomto bodě.
Pro 35, nehlasovali 3, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 8. Prodej pozemku pod garážemi v garážišti Jiráskova, Komenda Hradecká, včetně podílů na příjezdové komunikaci. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o bodě číslo 8. Pro 34, proti 0, zdrželo se 2, nehlasovali 2, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 9, prodej části pozemků ulice Ruská, Opava Kilešovice, výkup pozemků Opava Kateřinky. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se hlásí pan zastupitel Marek Veselý. Já mám takový doplňující dotaz, respektive chtěl bych, aby jsme si celou situaci trošku obšírně vysvětlili. Dotýká se to i následujícího bodu. Nevím, proč je to tak zvláštně rozděleno, ale ty pozemky na tom hřišti podle toho bodu 9 jsou na našem pozemku před, řekněme, plot, před plotem. Jestli to můžete promítnout na těch fotkách, tam to bude nejlepší. A my teď teda budeme měnit ty pozemky. Chci se zeptat, jak je tam... To je ta zelená část, teď budeme měnit, a když promítnete desítku, tak tu spodní část budeme souhlasit s vydržením. Přestože ty pozemky jsou všechny podle mě jakoby před plotem, nedává mi teda úplně smysl, proč postupujeme v obou případech jinak. Jestli ten plot teda probíhá v tomto případě, řekněme, mezi tou zelenou částí a naším pozemkem, to si nejsem vědom. A jak je teda záměr do budoucna? My ten pruh celý se teda zbavíme a budeme souhlasit s posunutím plotu o ten metr nebo dva metry směrem k těm našim tujím. To asi tak je trošku špatný záměr. Jestli my tam máme nějakou zeleň, tak oni nebudou moc zřídit plot. To znamená, my budeme mít nějaký pruh soukromého majetku na našem hřišti fotbalovém. Je to tak? A proč? A chápu, že chceme něco získat v těch Kateřinkách, tomu rozumím. Ta směna v tom bodě 9 může mít vyšší záměr, ale nechápu, co budeme teda dělat s tím hřištěm, respektive s těmi pozemky na tom hřišti. Jestli mi to, pane náměstku, můžete nějak vysvětlit. Tam možná poprosím promítnout tu fotku, protože pan zastupitel hovořil o tom plotě, tak ať to je viditelné, protože z té katastrální mapy to není úplně zřetelné. Jedná se vlastně o pozemek, který není součástí hřiště, to jenom pro upřesnění, je to vlastně za hřiště nebo za hrací plochou, abych byl přesný. A jedná se o prostor, který de facto, jste to sám zmínil, je za těmi tujemi. O tenhle ten prostor, ano, jestli můžu tu druhou fotku asi, mezi tím plotem a tím živým plotem, a v podstatě zájemci nebo respektive majitelé přilehlých pozemků projevili zájem o tuto část pozemku, přičemž Slezský fotbalový klub tuto část pozemku nějakým způsobem nevyužívá. Proto jsme chtěli tímto vyhovět a možná poprosím ještě asi paní Honkovou, která se detailně zabývala tou žádostí. Můžu poprosit o váš krátký komentář? Dobrý den. Tady tahleta záležitost se řeší už asi 4 roky. To vzniklo při 4 lety, kdy vlastně ten dnešní žadatel, pan Komenda, jsme mu prodávali kousek toho pozemku, nebo tenkrát to byla směna, když se řešilo ulice Divišova oblast, tak jsme mu to vysměňovali. Je to pozemek, který je opravdu dneska součástí hřiště, ale je zarostlý, nevyužívá se, je zarostlý trním, že se tam ani nedalo dostat, a je to vlastně až za těma tujema.
ten druhý pozemek, který je tak, jak se tenkrát, když se dělal geometrický plán, tak se zjistilo, že všechny tři domy rodinné přilehlé mají špatně připocené pozemky. Jsou tam jenom kousíčky, kdy vlastně užívají náš pozemek a mají ho za vlastním plotem. Proto ten druhý případ, kdy vlastně by to bylo takzvané vydržení vlastnického práva, kdy v terénu to nejde zjistit, ale zjistilo se to opravdu až při tom geometrickém zaměření. Proto ten bod, kdy všechny tři vlastně ty připlocené pozemky budeme řešit, jeden si to chce koupit, jeden to chce vydržet, jedni se mi ještě neozvali vůbec. Pan Komenda opravdu si kupuje pozemek, už před těmi 4 lety si koupil tu část, jednu, a teď si chce přikoupit další. Jo, to byl komentář, teda k odpovědi 9 a číslo 10 zároveň, tak jak byl položen dotaz. Do rozpravy se dál asi pan zastupitel Zelinka. Dobrý den, já v tom případě se jenom zeptám. Ten plot betonový, co tam je, tak zůstane stát tak, jak je, nebo ho bude potom někdo podle těch parcelních hranic posouvat a případně, jestli to půjde na vrub, jestli ano, jestli to půjde na vrub toho majitele pozemku, nebo to bude dělat město? A případně, kolik jsou vyčísleny náklady na posun toho oplocení, jestli teda se můžu zeptat? To oplocení si zřizovali vlastníci těch rodinných domů, protože jim neustále mají problémy s padáním míčů, stěžují si, proto ten plot vypadá, jak vypadá, on je tak nově udělaný. A proto vypořádáváme ten pozemek, protože vlastně plot zůstává na místě a pán vydržuje, vlastně by vydržel, možná to je půlmetrový kousek našeho pozemku, protože ho má tam připlocené už léta. To spíš jako zaměřením asi, jak došlo k digitalizaci v Kylešovicích, tak se upřesňovaly hranice pozemku, protože ten plot už mu tam stojí dlouho, jenom ho vyměnil za ten betonový, co je dneska. Dříve to měl pletivo. Tady tenhle ten má opravdu, jak jsme tam byli při 4 lety, tak ho ještě neměl. Jenom ta informace, jestli plot chce posunout nebo nechce posunout, a myslím, že nemáme, ne, a nevyjadřoval se ne, k tomu. Nechce posunout. Ne. Nechce posunovat. Chceme to narovnat majetkoprávně, aby každý měl to, co užívá, tak aby měl ve svém vlastnictví. Děkuji za doplňující informace. Poprosím hlavní obrazovku, jestli se nám ještě někdo hlásí do rozpravy. Ano, pan zastupitel Marek Veselý. No, jestli můžete ještě promítnout teda pod bodem 10 u toho pana Mlčoka, tam je ten geometrák. Já chápu to, že bychom jim nějakým způsobem prodali nebo darovali pozemek, který mají za plotem. Jestli to vnímám dobře, tak plot je ta červená čára, která je uprostřed těch pozemků. Je to tak? Ano. Ale my teď prodáváme v tom bodě 9 i ten pozemek, ty 2 metry směrem do toho hřiště. Víme, že to je nevyužitý, víme, že to je za betonovým plotem, on zdánlivě nás to nemusí zajímat, ale jak tam bude ten člověk to udržovat? Když my dneska nejsme jako vlastníci pozemku schopni ten pozemek udržovat, tam samozřejmě nikdo ani nevidí, tak asi to takový problém není, ale ten člověk tam bude chodit skrz ten svůj betonový plot a bude to sekat, nebo bude chodit naší brankou přes basketbalové a fotbalové hřiště a bude se domáhat vstupu, aby mohl udržovat svůj pozemek? A jaký jakoby cílový stav? Nechápu teda záměr i toho soukromníka, že nezíská 2 metry pozemku, který je mu k ničemu, za betonovým plotem, který si sám ohradil a ještě osnatým drátem, ale pro nás do budoucna to podle mě taky není optimální. Optimální by podle mě bylo v místě toho plotu, v té čáře, tak jak je dneska fakticky ten pozemek rozdělen, ty pozemky rozdělit i majetkově. To je bezesporu pravda. Ale co s tím pruhem? My tam máme takový krásný pozemek, do budoucna se to hřiště třeba bude chtít zvětšit o 2 metry a najednou tam budou zase pozemky soukromí, no, nevím. Mně to rozumně nepřijde, já bych navrhoval, ale to je, ten soukromík o to žádá, že? Jestli se nepletu v Terevíce, no. Tu jsou dvě věci. Když se podíváme na tu mapu, tak vlastníci domu 30, 32 a 34 vlastně mají připlocený náš pozemek a budou si ho majetkově vypořádávat. Ale žadatel o ten pruh pozemku je ten vlastník nahoře, úplně není to jeden z těch tří. Je to vlastník, který už budou v minulosti, jak jsem říkala,
vlastně si koupil nebo směnil pozemek 1070/42. To znamená, že on na to bude navazovat a bude tam chodit přes svůj pozemek, má tam dneska branku. Kdežto tady tihleti tři z těch rodinných domů, tam se vypořádává to, co mají za plotem, ti s tím nemají s tím prodejem nic společného. Děkuji, poprosím znova hlavní obrazovku. Do rozpravy se tedy nikdo další nehlásí. Pardon, já jsem ještě, já se omlouvám, ono to, jak jste pustili paní Honkovou, tak mi to přerušilo. Rozumím tomu, tak říkám, asi v bodě 10 není žádný problém, to se teda zbavujeme té části pozemku za plotem, to chápu, to sami jsme mohli udělat v těch dvou případech nad tím, ale nechápu a v bodě 9 já asi nemůžu hlasovat, aby jsme se zbavili kusu našeho pozemku, jenom proto, že to pan chce a zřejmě tam chodí vypichovat bodláky. Ale do budoucna v tom vidím problém. V okamžiku, když si to bude chtít oplotit, tak už zasahuje do těch našich tují a může ohrozit a jedno s druhým. Děkuji. Asi vše. Děkuji za komentář. Uzavírám tedy rozpravu bodu číslo 9 a poprosím o zahájení hlasování k tomuto bodu. Pro 29, proti 0, zdrželo se 7, nehlasovali 2, usnesení bylo přijato. Dovolím si otevřít bod číslo 10, který jsme také prodiskutovali. V předchozím bodě je vydržení části pozemku ulice Ruská Opava Kilešovice. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o tomto bodě. Pro 37, proti 0, zdržel se 0, hlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 11, majetkové záležitosti, výkup části pozemku ulice Kolofíkovou nábřeží, Opava Kateřinky. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nepřihlásil, uzavírám tedy rozpravu a nechávám hlasovat o bodě číslo 11. Pro 36, proti 0, zdržel se 0, nehlasovali 2, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 12, darovací smlouva napojení na ulici Skladišní. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o bodě číslo 12. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovali 2, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 13, darovací smlouva zastávky MHD Jaktař STS. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Rozpravu uzavírám a nechávám hlasovat. Pro 37, proti 0, zdržel se 0, hlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 14, majetkové záležitosti, bezúplatný převod pozemku z vlastnictví České republiky, Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, lokalita nebo místo u Slezského divadla. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, nechávám hlasovat bod číslo 14.
pro 37, proti 0, zdržel se 0, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 15, opět majetkové záležitosti, bezúplatný převod pozemku z vlastnictví České republiky, nyní lokalita sídliště Kateřinky. Otevírám rozpravu tomuto bodu, uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o bodě číslo 15. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 16, majetkové záležitosti, zrušení předkupního práva k pozemku ulice U Opavice, Opava předměstí. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, uzavírám tedy rozpravu a nechávám hlasovat. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 17, záměr prodeje pozemku ulice Lekninová, katastrální území. Pardon, nevšiml jsem si, prosím, pane Zelenka. Já bych měl takovou technickou, že bychom sloučili hlasování pro body 17, 18, 19, 20 do jednoho, u všech bodů je navržené neschvalující usnesení. Nelze. Pan tajemník, jestli chce okomentovat. Nemůžeme sloučit hlasování, bohužel. Děkuji za návrh. Otevírám tedy bod číslo 17, záměr prodeje pozemku ulice Lekninová, katastrální území Jaktař. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a nechám hlasovat bod číslo 17. Pro 35, proti 0, zdržel se 1, hlasovali 2, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 18, záměr prodeje pozemku, městská část Komárov a v lokalitě Sadova Mostní. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se hlásí pan zastupitel Marek Veselý. Jenom dvě doporučení, pane náměstku. Když si otevřete bod pod teďka číslem B nebo 2, tak je komické, když je ten materiál takhle nazván, jako došlo dne 28.3.22 a pak je tam text o tom, jak se něco stalo tři měsíce potom. Tak jestli by se nemohlo nějak ta evidence těch záměrů, řekněme, znormálnit, nebo respektive potom doplnit, že původní žádost a pak byla rozpracovaná nějakým způsobem, to mě vždycky baví, tady to došlo dne 22. A ta druhá věc, to, co chtěl pan Zelinka, to je doporučení, když ty neschvalující body dáte v rámci vaší agendy a pak je tak protáhnete radou, tak my je potom můžeme jedním hlasováním tady vyřídit. To je jenom o přípravě materiálu zastupitelstva. Děkuji. Rozumím tomu druhému dotazu, nicméně ty materiály přišly v rozdílných radách. Z toho důvodu jsou zařazeny postupně, ale chápu a rozumím komentáři. V tom prvním bodě beru na vědomí. Ano, to rozpravy se hlásí pan primátor. Jenom omlouvám se technicky, my jsme to v minulosti několikrát řešili. My ty body jsme schválně rozdělili, aby jednoznačně bylo prokazatelné hlasování k těm samostatným bodům, aby to nikdo nemohl zpochybnit na vyšších institucích. Proto takto složitěji sice v jednotlivých bodech, ale proto takto samostatně už jsme to tady opakovaně řešili. Děkuji, uzavírám tedy rozpravu a nechávám hlasovat o bodě číslo 18. Pro 36, proti 0, zdržel se 1, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 19, záměr prodeje pozemků v lokalitě Sadová Mostní. Otevírám rozpravu tomuto bodu.
Do rozpravy se nikdo nehlásí, uzavírám tedy rozpravu a nechám hlasovat o bodě číslo 19. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 20, záměr prodeje pozemků ulice U Pevnůstky. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Rozpravu uzavírám a nechám hlasovat. Pro 35, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovali 3, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 21, kupní smlouva, prodej hrobky. Otevírám rozpravu tomuto bodu. Rozpravu uzavírám a nechám hlasovat o bodě číslo 21. Pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Otevírám bod číslo 22, děkuji zpracovatelům, přeji pěkný den. Otevírám bod číslo 22, výběr provozovatele kanalizace statutárního města Opava, druhé řízení, smlouva. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se hlásí pan zastupitel Bárta. Dobrý den, já bych chtěl nahlásit v tomto bodě střet zájmu. Pan primátor. Tak já chci nahlásit střet zájmu. Poprosím o uvedení do zápisu. Do rozpravy nikoho dalšího nevidím, uzavírám tedy rozpravu a nechám hlasovat v bodě číslo 22. Pro 35, proti 0, zdrželi se 2, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. Děkuji a předávám nyní slovo panu primátorovi pro bod číslo 23. Děkuji, poprosím zpracovatele. Tak bod číslo 23, účetní uzávěrka statutárního města Opava. Takže já myslím, že jsme celkem podrobně v závěrečné zprávě k účetní uzávěrce popsali. Vlastně vše máme v pořádku. Tady asi není dlouho, je tady dlouhodobý, nebo je tady dlouhá zpráva k tomu, tak snad i všichni měli možnost přečíst, ať to nemusím znovu takto číst. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a nechám hlasovat. Pro 35, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 2. Toto usnesení bylo přijato. Bod číslo 24, závěrečný účet statutárního města Opavy za rok 2022. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Stanjura. Dobrý den.
Já jsem se chtěl zeptat na pár věcí ohledně technických služeb Opava. V tom přiloženém, v těch přílohách je mimo jiné, jsou mimo jiné účetní výkazy a díval jsem se, že z toho výkazu zisku a ztrát vyplývá, že technické služby dosáhly v podstatě 7 milionů 700 tisíc zisku před zdaněním. Daň z příjmu potom činí nějaké 2 miliony 300. Moje otázka zní, jestli je to jako úplně rozumný hospodářský výsledek, protože drtivou většinu nebo většinu těch výnosů, které generují technické služby, tak bezprostředně směřují k občanům, hlavně teda sběr komunálního odpadu a připadá mi jakoby neúplně normální, že ty výnosy i meziročně, ty obraty 2021-2022 jsou výrazně vyšší. Tak jestli bychom se neměli, nebo jestli mi to může někdo nějakým způsobem okomentovat a jestli bychom se neměli zamyslet nad potom konstrukci cen, které nám ty technické, které technické služby městu Opava účtujou. Může mi to někdo zodpovědět? Tak, jestli bude chtít pan náměstek Schreier, já lehce technické služby, odvoz od odpadu objednává odbor životního prostředí, kde v rozpočtu alokujeme peníze právě na odpady. Technické služby jenom provádí tento výkon, které si právě životní prostředí objednává. A co se týká ceníku, tak na něm se pracuje. Pan náměstek Schreier společně s týmem, který si k tomu složil, připravuje změnu ceníku služeb technických služeb. Probíhá tam velká optimalizace, to znamená, zvyšuje se produktivita práce, která tam je. A ten ceník má spočívat v tom, že bude průhlednější účtování některých konkrétních služeb a bude to, abyste měli představu, o co jde, tak například při sekání trávníků bude prostě jednotková cena za metr čtvereční. Nás nebude zajímat, co do toho vstupuje, jestli je to zaměstnanec ve třídě 3 nebo ve třídě 4, jestli na tom dělali 3 stroje nebo 5 zaměstnanců, ale bude prostě cena za konkrétní metr čtvereční. Stejně tomu tak bude například učištění komunikací a dalších služeb. Takže to je věc, kterou teď pan náměstek řeší. Jinak v rámci technických služeb se připravuje možná změna, nyní je to u právního projednání, změna na akciovou společnost městního SROčka, takže se dělá oceňování majetku a tak dále, aby mohli de facto se starat o budovy, které dneska mají v nájmu, aby do nich mohli investovat na údržbu a opravy, takže to jsou věci, které se do budoucna připravují. Jednoznačně technické služby optimalizují v rámci svých služeb tak, aby ty ceny byly co nejnižší jako výkonově pro město. Nevím, jestli chce ještě pan náměstek něco doplnit. Janku v diskuzi. Jo? Takže já bych to chtěl jenom doplnit o několik informací. Ty technické služby v současné době mají víc než 20% výkonu pro cizí. Na to, aby vůbec byly efektivní ty technické služby, oni nemůžou pracovat jenom pro město. To zařízení, které mají, je poměrně drahé a je třeba prostě v této chvíli, aby bylo maximálně využito. Je pro mě omylem říkat si, že technické služby mají být neziskové. Ten zisk po zdanění zůstává zase majetkem města. Město je 100% vlastníkem. Jestliže máme dělat pro cizí, tak nemůžeme mít dvoje ceny. Jedné ceny, které budou pro město, druhé ceny, které budou pro ty cizí. Asi velmi rychle by tady byly s tím problémy. Takže z toho pohledu musíme si uvědomit, že teď ty výkony pro cizí přesáhly kolem 20%, když vezmu 200 milionů výkonů technických služeb, tak by to vycházelo někde kolem možná 40 milionů korun, nemám to číslo úplně přesně v této chvíli před sebou. Takže z toho titulu ten zisk tam bude vznikat a je nesmysl prostě, když děláme výkony pro cizí, dělat je bez zisku. Tak poprosím pana zastupitele Janku. Tak dobrý den, já jsem se chtěl jenom zeptat v účetní závěrce výkaz zisku a ztrát.
jsou výnosy z prodeje pozemků 114 milionů oproti roku 2021, kde to bylo zhruba 23 milionů. Tak jestli mi jenom můžete říct, kde došlo k tak významnému nárůstu výnosu a o jaké pozemky cca šlo. Děkuju. Dobrý den. Já jsem vlastně v těch komentářích uvedla, že se prodávalo celkem hodně pozemků oproti loňským let. A největší asi pozemek byly městské tržnice. Tam bylo, teď ty materiály bohužel nemám před sebou, ale naproti loňských let to bylo o mnoho víc než předešlý rok. A bylo to i tím, že byly zařazeny pozemky za nižší cenu než při přecenění, protože ceny pozemky nyní šly nahoru, takže ten rozdíl skočil především v tom přecenění. Jo, nevím, v čem bych vám ještě měla, co bych vám ještě měla říct, v čem to je, protože v těch komentářích si myslím, že to je uvedeno. Tak, myslím, že to tam je. Myslím, že se jednalo i pozemky v Komárově, jsme prodávali celkem za větší objem. Prodávali se pozemky u tržnice a tak dále, takže souběh pozemků, které se prodali. Prodávalo se několik pozemků pro výtovou výstavbu, pro rodinné domy, takže je to prostě výnos, který jsme měli předpokládaný v rozpočtu města. Tak, pan zastupitel Stanjura. Tak já se přiznám, že si pod pojmem optimalizace představuju jako asi něco jiného, než aby společnost zaplatila, městská společnost zaplatila přes 2 miliony dání. Jo. Rozumím tomu, že část činnosti je věnovaná externím zákazníkům, nicméně je to pořád jenom 20% té činnosti. Rozumím samozřejmě taky tomu, že se nemůžou lišit ceny. Nicméně my tady vždy při sestavování rozpočtu vlastně se tváříme strašně vážně, že peníze nejsou na to, snažíme se šetřit, nebo vy se nesnažíte šetřit, ale měli bychom šetřit a pak mi připadá divné, aby prostě městská společnost generovala takový zisk. Plánuje se nějaká výplata na podílu na zisku. Ty technické služby mají zase po dva roky zůstatek na běžném účtě přes 30 milionů. Jo. Tak úplně tomu nerozumím. A potom jsem se chtěl ještě zeptat na jednu technickou věc, kterou tady teď jako neumím v rychlosti si dohledat. Celkové výnosy technických služeb ve výkazu zisku a ztrát jsou 263 milionů a v textové příloze jsou výnosy z běžné činnosti podle hlavních činností vlastně rozděleny podle těch jednotlivých druhů a je tam částka 170 milionů. Těch 90 milionů, to by plus minus ta textová příloha v podstatě podrobněji rozebírá ten výkaz zisku a ztrát. To by zhruba mělo sedět, je tam nějaký rozdíl 90 milionů. Co tam chybí v té textové příloze za výnosy? To jsou nájmy, nebo může mi na to někdo odpovědět? Tak, já budu reagovat na tu první část. Já si myslím, že městská společnost může generovat zisk, jsou to pořád jedny peníze, které jsou naše městské a navíc je tam plánováno nějaké pořizování nových strojů a zařízení v technických službách. Navíc připravujeme, co jsem tady zmínil, převod na akciovou společnost, to znamená, že převedeme majetek, který dnes mají v nájmu do jejich majetku a tyto peníze budou sloužit opravě těchto budov a zařízení a technologií. Takže jsem o tom přesvědčený, že mohou tvořit zisk. A k té druhé části, já nevím, jestli tam chybí něco v komentářích, ale nevím, jaký tam je rozdíl v té textové části. Nevím, jestli chce pan náměstek, jestli tam něco vidí. Jo, už se mi to podařilo. To znamená, z toho pohledu budu odpovídat písemně, nedokážu to teď úplně fundovaně odpovědět.
na těch 90 milionů korun. A co se týká toho, co říkal pan primátor, ta optimalizace bude spočívat jednak té přeměně té formy na akciovou společnost, protože stávající SROčko, kde může jednatel prakticky, když se podíváte do stanov, podepsat, nebo ne do stanov, ale do výpisu z obchodního rejstříku, tak jich de facto má neomezené podepisování. Ve stanovách to je omezené, ale pro třetí osoby to neplatí, takže kvůli toho. To, že chceme vložit ten majetek, je o tom, že ten majetek je podfinancovaný, dlouhodobě v podstatě potřebuje určité náklady na opravu a údržbu, chceme tam instalovat fotovoltaiky, chceme tam některé další věci, uvažujeme třeba z Květena, nebo ten objekt, který je vzadu v parku, tak, že by se vytápěl dřevní štěpkou. Jsou to všechno investice, které dneska jsou ve stádiu proveditelnosti. A jenom k tomu bez zisku. Já vždycky na to uvádím jeden krátký případ. Když si dneska nakoupím kukavu za 5 milionů korun za 10 let, když budu dobře hospodařit, budu mít naspořených z odpisu 5 milionů korun, ale za těch 10 let při nějaké 3% inflaci mě bude stát 6,5 milionu korun. Takže někdo bude muset těch, dejme tomu, 1,5 milionu korun na ten kukavus dofinancovat a bude to zase město a bude to muset vytáhnout ze svých zdrojů. Pokud ta společnost bude mít nakumulovaný zisk, tak de facto si nakoupí ten kukavus z toho nakumulovaného zisku. Takže dělat bezziskovou společnost jako technické služby je pro mě skryté zadlužování města, protože jednou zas ty peníze budu potřebovat na obnovu a tak dále, která bude dražší než ta stávající obnova. Děkuji. Pan zastupitel Veselý Ondra. Dobrý den, dámy a pánové. Dluh města nám ke konci roku 2022 narostl na 470 milionů korun. Dluhová služba za rok 2022 byla 24 milionů korun, takže poměrně podstatný nárůst. Chtěl bych se zeptat, jestli máme jednak zpracováno, jak nám dluh ovlivní rekonstrukce zimního stadionu a jak nám dále bude růst dluhová služba, jestli můžeme mít nějaké k tomu podklady, aby jsme viděli ke konci roku, jak se dluh bude vyvíjet a v následujícím období. Děkuji. Tak dobrý den všem. Momentálně dluhová služba vypadá následovně. K 30.6. splatíme úvěr z ČSOB z roku 2011, takže tam už bude zůstatek nulový. Úvěr s Komerční bankou, který máme z roku 2017, to bude k 30.6. zůstatek 255 milionů. Splácí se už, nečerpá se, takže splátky jsou čtvrtletní ve výši 8 518 000 kvartálně, což je 34 072 000 ročně. Tento úvěr bude splacen k 31.12.2030. A aktuálně čerpeme ještě revolvingový úvěr s Komerční bankou z roku 2021, který bude mít k 30.6. zůstatek 211 989 882 korun. A tento úvěr musí mít maximální zůstatek k 31.12.2023 ve výši 200 milionů korun. Začne se splácet od března 2024 po dobu 15 let. Takže když se na to podíváme z tohohle toho pohledu, tak k 31.12. ČSOB 0, úvěr z Komerční banky, jestliže z 255 odečteme ještě dalších 16, tak je nějakých 230 a 200 maximální zůstatek ze současného čerpaného úvěru, to znamená, že můžeme se bavit o nějakých 460 milionech 31.12.2023. Co se týče otázky na zimní stadion, tak ta nám neovlivní zadluženost vůbec, protože tato záležitost je čerpána z vlastních zdrojů. Děkuji za vysvětlení. Pan zastupitel Janku. Tak já to možná trošku teď odlehčím. Zaujala mě příloha A39, a sice pokuty za rychlost. Pořád jsem nevěděl, k čemu potřebujeme služební auta se systémem automatického rozpoznávání dopravních značek, ale teď už to chápu. Nebudu se ani ptát, kdo je ve vedení největší rychlík. Akorát nemáte obavy, že u těch aut s minimálním výkonem 165 kW nevzroste objem pokut dvojnásobně?
Pan zastupitel Stanjura. Nebudete odpovídat panu Janku? Já jsem si nevšiml, pane zastupiteli, že se dotazujete na něco jiného. Máte dotaz? Já můžu mluvit? Máte, pane zastupiteli, dotaz? Já mám dotaz, samozřejmě. Nezvyšujte hlas, teď se ptejte. No, budu se ptát. No, tak se ptejte. Jenom ještě k tomu panu, k těm technickým službám. Vlastní kapitál je nějakých 77 milionů, zisk po zdanění je skoro 60 milionů, to znamená prostor na investice si myslím, že určitě je. Nemyslím si, že by muselo v budoucnu město něco sanovat. A chtěl jsem požádat ještě pana inženýra Schreiera, jestli by mi teda do toho materiálu ohledně toho rozdílu v těch výnosech ve výkazu zisku a ztrát a textové přílohy, jestli by mi potom ještě rozepsal ty externí služby a zhruba kolik ty externí služby dosahujou jako v milionech částku. A ještě poslední věc, jestli by mi mohl odpovědět, kdy technické služby začnou čerpat rezervy na opravy majetku. Děkuju. Na dotazy bude odpověděno písemně. Pan zastupitel Veselý Ondra. Jenom doplnění k těmu rekonstrukci zimního stadionu. Viděl jsem, že byla v roce 2022 kumulovaná částka na zimní stadion 150 milionů korun. Aktuálně máme opravdu pokrytou celou částku, která bude předpoklad kupní ceny. Děkuji. Ano, protože rozpočtově musíme mít pokrytou celou částku. V okamžiku podpisu smlouvy musí být celá rozpočtově kryta. Ano, je to tak. Děkuju, pane Vestej, za dotaz. Tak, nikoho dalšího nevidím. Ukončuji rozpravu a nechám hlasovat o tomto bodu. Pro 27, proti 0, zdrželo se 8, nehlasovalo 3. Toto usnesení bylo přijato. Tak. Nyní bod 25, poskytnutí kontokorentního úvěru. Tady jenom protože jsem ještě slyšel nějaké šumy a možná to není úplně v důvodové zprávě popsáno, tak aby padla informace. My jsme si to schválili už vlastně v návrhu rozpočtu. Jedná se vlastně o předfinancování dotačních investičních akcí. Takže skutečně chová se to jako cash pooling, že v případě, že potřebujete předfinancovat, než začne probíhat placení dotací, tak si vlastně půjčíte krátkodobě tyto peníze pouze na toto předfinancování a hned je vracíte. Spoluúčast města, na to máme peníze v rozpočtu alokovány. Takže aby to bylo jasno, my jsme vlastně, tady je soutěž, která proběhla, proběhlo tam nějaké vyhodnocení, přepočítávali jsme vlastně na věci, které v čase budeme realizovat, které jsou vlastně dotačně připravené. Tady můžu říct, že vlastně bylo projednáno, nebo všechny věci tady investičních a finančních byly projednány i na finančním výboru a tam byly doporučeny, pokud můžu za pana předsedu. A tady vlastně doporučení v rámci té komise výběr nejvhodnějšího je ČSOB, teda doporučena. Otevírám rozpravu k tomuto. Uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 26, proti 0, zdrželo se 11, nehlasovalo 1, toto usnesení bylo přijato. Nyní bod 26, schválení smluv, přímá podpora, je tam Slezská nemocnice, Opava, Krajské ředitelství, Policie Moravskoslezského kraje, Záchranná služba Moravskoslezského kraje a Slezská univerzita. Otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o tomto usnesení.
Pro 37, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Nyní bod číslo 27, smlouva o poskytnutí účelové dotace, sportovní klub Jantar. Tady jenom zkrátké představení, my jsme vlastně měli spoluúčast financovanou nebo připravenou, bylo to v rámci rozpočtu, měli jsme několik sportovič, kde jsme vlastně toto řešili, ať už to bylo byť volejbalové centrum, nebo tenisové korty, nebo právě tady Jantar. Podmínka tam bylo získání dotace, nicméně ta nebyla získána, ale spoluúčast si sportovní celek Jantar získal prodejem svých nemovitostí. Pan náměstek Kokošek. Já si v tomto bodě dovolím nahlásit střet zájmu a prosím uvést do zápisu. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 36, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 1, usnesení bylo přijato. Nyní bod číslo 28, dotace ostatní, okresní hospodářská komora Opava, veletrh povolání, otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 37, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Bod číslo 29, dotace ostatní armáda spásy v České republice, zapsaný spolek, domov přístav, otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 1, toto usnesení bylo přijato. Bod číslo 30, dotace ostatní, domov Vítkov, občané Opavy v pobytových zařízeních, otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 37, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Tak já děkuji zpracovatelkám, přeji pěkný den a předávám slovo na bod číslo 31 panu náměstku Meleckému. Dámy a pánové, dobrý den. Otvírám bod číslo 31, vyhlášení dotačního programu Kultura pro rok 2024. Obsahem je schválení aktualizovaných podmínek dotačního programu Kultura 24 a vyčlenění finančních prostředků pro jeho financování. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, nechám hlasovat. Aha, pardon, omlouvám se, technická. Pan Janku. Jo, já byl přihlášen do rozpravy. Tak já už jsem... ne, tak rozprava, pane Janku, prosím. Aha. Já jsem chtěl jenom poděkovat u zapracování připomínek, že žadatel může doplnit v případě, že nepošle v listině podobě, takže za to moc děkuju. Ano, to je ono, toto je vlastně technickými možnostmi nastavení stávajících systémů, snažíme se, aby to fungovalo, aby to bylo propojeno. Do budoucna si myslím, že by to mohlo fungovat ještě o něco lépe. Děkuji, uzavírám rozpravu, nechám hlasovat. Pro
pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, usnesení bylo přijato. Tak, otvírám bod číslo 32, vyhlášení dotačního programu prevence kriminality pro rok 2024. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, necháme hlasovat. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato, děkuji. Otvírám bod číslo 33, vyhlášení dotačního programu Životní prostředí a EVO pro rok 2024. Opět stejně jak předchozích je obsahem předkládaného materiálu schválení aktualizovaných podmínek dotačního programu a vyčlenění finančních prostředků. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, nechám hlasovat. Pro 36, proti 0, zdržel se 1, nehlasoval 1, usnesení bylo přijato. A otvírám bod číslo 34, vyhlášení dotačního programu sociální a související služby pro rok 2024. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, nechám vám hlasovat. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 2, usnesení bylo přijato, děkuji předkladatelkám a předávám slovo panu Schreierovi. Zatím je nefunguje zařízení. Tak, už funguje, děkuji. Ještě jednou dobrý den všem, otevírám bod číslo 35, příslib zřizovatele k předfinancování a spolufinancování projektu Základní školy Opava Mařátkova. V tomto případě jde o projekt, který se připravoval od roku 2021. My jsme tady už schválili v minulosti, nebo bylo schváleno v minulosti příslib financování ve výši 10 milionů korun, nicméně ten projekt se tak dlouho táhnul, že byl schválený až za rok a něco, takže v současné době narostly náklady na 13 milionů korun, ale zároveň v tom projektu bylo zvýšena vlastně účast toho dotačního orgánu z 85% na 90%, to znamená, nemá to podstatnější dopad do těch finančních vlastních zdrojů. Takže otevírám diskuzi k tomuto bodu. Uzavírám diskuzi, dávám hlasovat. Výsledek hlasování pro 38. Výsledek hlasování je pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0. Je možné upravit zařízení? Tak po dobu, než pan náměstek bude mít technickou opravu, převezmu jeho body.
Bod číslo 37, žádost základních škol o příslib zřizovatele k předfinancování a spolufinancování, pardon, 36. Mateřská škola Opava Liptovská příspěvková organizace, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Paní zastupitelka Říčná. Já jsem se chtěla jenom zeptat, je to vlastně v té zřizovací listině, která je platná z minulého období od minulého vedení města. V bodě římská 5, bod 1 za E, je uvedeno, že vlastně ta mateřská škola může ty nemovitosti pronajímat, buď teda na rok, nebo na dobu neurčitou, s výpovědní lhůtou. Ale u tohoto bodu, u všech ostatních to je, ale u tohoto jediného bodu není, že to může být pouze se souhlasem majitele, co znamená města, a není tam ošetřeno vlastně, nebo čím je ošetřeno, si nějakou vyhláškou, aby nedošlo k nějakému závadnému pronájmu. To znamená, ta mateřská škola může ty prostory pronajmout komukoliv, nebo jak, nebo má to sloužit převážně dětem. Ale je tam pronájem na dobu neurčitou, s výpovědní lhůtou, ale není tam uvedeno, že to může být za souhlasu vedení města. Já bych předal slovo paní Štenclové, která by odpověděla na tento dotaz. Takhle je to ošetřeno u všech škol a je to právě do jednoho roku, to mohou dělat ředitele škol bez souhlasu zřizovatele, a když je ta smlouva delší než jeden rok, tak se to právě dává do rady ke schválení. Musíte se, paní zastupitelko, znovu přihlásit, nejde ta diskuze takhle přepínat, takže prosím přihlášení. Je to o tom, že je to v rámci smlouvy mezi zřizovatelem a příspěvkovými organizacemi, kde máme tyto podmínky jasně delegovány. To znamená, do jednoho roku si můžou sami ředitele, nad jeden rok musí být schválení radou města, takže nemůžou toto obejít, nemusí to být ve zřizovací listině. Tak, pan zastupitel Halátek. Já jsem se chtěl poznámku, že to vlastně bude spadat pod mateřskou školu Pekařská, což je školka na druhé straně, ale tam nová ředitelka, tak to jistě zvládne. A chtěl jsem se zeptat, v jakém stavu je teda zřizování nových školek, protože to v rámci investic tu informaci nemáme, tak jestli by někdo mohl říct, v jakém stavu jsou teďka to zřizování nových oddělení, jestli se to do toho příštího září stihne a kolik se jich stihne. Děkuju. Zkusím na to odpovědět, to znamená, vzhledem k tomu, že trošičku se změnil demografický vývoj v rámci celé republiky, tak jsme pozastavili v současné době dva projekty, a to je mateřská škola Sadová, nebo nepustíme do realizace, a mateřská škola Pekařská. V současné době se realizuje jednak Liptovská, za druhé se realizuje jedno oddělení na mateřské škole Eduarda Beneše a zároveň se realizuje další oddělení v mateřské škole Malého Štice. Takže v tomto momentě se vlastně pustili do realizace jenom tato oddělení s tím, že v Hošticích bude ze stávajících oddělení jedno oddělení zřízeno jako logopedické oddělení, protože nám obrovsky narostá množství dětí s logopedickými vadama a vede to potom k tomu, že se nám zvyšuje množství odkladů, protože když přijdou potom na dopedagogicko-psychologické poradny a tak dál, tak de facto dostávají odklady kvůli logopedických vad. Takže proto tam zřizujeme to oddělení, kde v podstatě budeme mít víc dětí, které budou připravené vlastně do nástupu do mateřské školy, do základní školy. Pro vaši informaci, těch odkladů máme víc než 20% z celkového počtu dětí, které by mohly nastoupit do základní školy. Je to šílené číslo a z mého pohledu tady glítají peníze oknem, protože ty děti se udržují vlastně těch 20% v mateřské škole. Byla ještě druhá část toho dotazu? Takže ano, stihne se do září letošního roku se nestihne v podstatě jenom takhle, stihne se jenom mateřská škola Eduarda Beneše,
Ta mateřská škola Malé Hoštice by měla být hotová začátkem příštího roku a pokud se týká mateřské školy Liptovská, ta by měla být taky hotová někdy začátkem příštího roku. My jsme požádali hygienu o souhlas, aby v Klešovicích na základní škole ta dvě oddělení byla v základní škole, nicméně hygiena nám to zatrhla s tím, že v podstatě skutečně ty hygienické podmínky na té základní škole nevyhovují mateřské škole. Takže museli jsme to vlastně odložit. A pokud se týká toho dotazu na pekařskou, my vlastně po různých optimalizacích máme spoustu mateřských škol, které jsou kumulované. Nejsou to mateřské školy, které by byly blízko sebe. Ředitelé mají třeba i tři mateřské školy, které mají ve své gesci. A jsme přesvědčeni, že paní Václavíková, ředitelka mateřské školy na Pekařské, to zvládne a ona sama s tím souhlasí. Je to velmi dobrá ředitelka. Předávám slovo paní Říčné, která má dotaz do diskuze. Ještě znovu k tomu bodu E, to je zřizovací listiny. Tady paní mě teda řekla, že to je na dobu určitou, že tím je to ošetřeno. Ale v tom bodě je pokračování a to nejvýše na dobu jednoho roku nebo na dobu neurčitou s výpovědní lhůtou. Ale opravdu tam chybí, že jenom se souhlasem toho majitele, to znamená města. Poprosím paní Štenclovou, jestli chce ještě na to reagovat, anebo jestli písemně na to odpoví. Odpovíme písemně, podíváme se na to. Jo? Děkujeme. Dále se přihlásil do diskuze pan zastupitel Zelinka. Já se jenom pozastavím nad tím, že ten demografický vývoj obyvatelstva se mění jako neuvěřitelným tempem každým rokem. Jo, to je opravdu zásadní záležitost, aby během jednoho a půl roku se tak zásadně změnil demografický vývoj obyvatelstva, aby bylo nutné překopat celou koncepci školek. Na tuto věc se zeptám, proč jsme vlastně před těmi dvěmi lety, nebo proč jste před těmi dvěmi lety schvalovali zřízení nové mateřské školky, když teď, po té, co ještě ani nevznikla, ji zase rušíme. Není to trochu jako z pohádky, slibuji, co jsem slíbil, odvolávám, co jsem odvolal, nebo odvolávám, co jsem slíbil a slibuji, co jsem odvolal. Jako, je to normální, jenom jako já se tak jakoby ptám, děkuji za odpověď, ale neočekávám nic zásadního. Já na to zkusím teda odpovědět, pane zastupiteli. Byl pětiletý demografický vývoj, kdy pět roků rostlo v rámci republiky počet nově narozených dětí. Ten vývoj se zlomil v roce 2022 v rámci celé republiky. Se, pokud si na to vzpomínám, na to číslo narodilo o 11 000 míň dětí než v předchozím roce a postihlo to i Opavu. To znamená, že to nás vedlo k tomu, že jsme přibrzdili dva projekty, to znamená projekt Pekařské a projekt Sadové, nicméně tato dvě oddělení prozatím nebyla zřízena, tato byla ve stadiu projektové přípravy. Jinak ta oddělení, to znamená Malé Hoštice, Liptovská a v této chvíli i ta Eduarda Beneše, nezastavujeme, pokračují dál. A do toho zasahuje ještě jeden faktor, že v průběhu letošního roku se tady objevily požadavky a my sice můžeme nedoporučit, ale nic by nám to nepomohlo, protože rozhoduje ministerstvo školství na dvě soukromé mateřské školy. Je to církevní mateřská škola, která chce tuším dvě oddělení a pak je to ještě další mateřská škola, která prozatím, myslím, o to oficiálně nepožádala, ale už to projednává. Takže to taky zasahuje do celého toho vývoje, prognozování a plánování výstavby mateřských škol. Já ještě s dovolením doplním, omlouvám se, že do toho vstupuju. Právě proto, že ta křivka je demografická, je nepředvídatelná, tak jsme chtěli dělat systémy kontejnerového typu. Nakonec to bylo ale tak složité i v rámci toho, že se tam musí udělat celé kompletní zázemí, včetně sociálního zázemí a tak dál, že jsme do toho typu nešli a řešíme pouze přístavby.
A všechno jsou to dotační záležitosti, všechny tři, které se budou realizovat, máme schválené dotačně. Ty dvě, které zatím realizovat nebudeme a odsouvají se, tak realizačně nejsou. Pak by tam bylo ještě fajn říct střet zájmu, protože jednu z nich vlastně kreslíš, Honzo, tak by to bylo fajn říct, zrovna mateřskou školu pekařskou projektuješ. A druhá věc je, taky se mění legislativa, kdy máme povinnost přijímat děti mladší 3 let a pak se mění koeficienty přepočtu, tuším, že to je potom... Za jedno přijaté dítě mladší 3 let se musí odečítat 2 děti z kapacity do okamžiku, než nabídou 3 let. Ano, takže tohle ještě potom snižuje ten objem ten kapacity, takže ta legislativa se v tom mění. A my zkrátka na ten stav jako reagujeme, nicméně nemůžeme si dovolit být bez mateřských škol, takže proto jsme žádali u ITI právě a bojovali za ty dotace, abychom mohli dodělat i ty dostavby těchto školek a hledali jsme ty vhodné kapacity. Tak omlouvám se, pan zastupitel Šatný. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se chtěl jenom zeptat, máme nějaké čísla, nějaké požadavky a jestli jsme schopni říct, jestli i když navýšíme tyhle kapacity, budeme schopni nějakým způsobem uspokojit žadatele o místo přijetí ve školce? A hlavně u těch dětí do těch 3 let, jestli se můžu zeptat. Děkuji. Budeme postupně uspokojovat, neříkám, že můžeme uspokojit všechny dneska děti, které jsou pod 3 roky, to znamená, že my je budeme přijímat ve chvíli a tam máme tu povinnost, kdy dosáhnou 3 let věku. To znamená, samozřejmě datum září, tam přijímáme děti, kteří do září dosáhnou těch 3 let a to dítě, které dosáhne v listopadu, tak má nárok teda určitě na tu školku v listopadu. A podle toho, jak ty kapacity budou nabíhat, tak budeme dobírat ty děti, které jsou v té kategorii pod 3 roky. Přihlásil se do diskuze ještě pan zastupitel Zelinka. Já se teda omlouvám za střet zájmu, že jsme vyhráli výběrové řízení na pořízení projektové dokumentace pro školku na pekařskou. Současný stav je, že neprojektujeme, jelikož jsme vyprojektovali projekt pro stavební povolení, školka dostala řádné stavební povolení a její stavba je povolena a v tuto chvíli čekáme na výzvu objednatele, zda můžeme zahájit práce na dalším stupni projektové dokumentace. Samozřejmě nejedná se o mou osobu, ale o ateliér 38, kde jsem v této chvíli ještě stále společníkem. Nevidím nikoho dalšího do diskuze, uzavírám diskuzi, dávám hlasovat o bodu číslo 36. Pro 33, proti 0, zdrželo se 2, nehlasovali 3. Otevírám bod číslo 37, žádost základních škol a příslib zřizovatele před financování a spolufinancování projektu v rámci výzvy číslo 5 Národní program životního prostředí. Jedná se opět o základní školu Mařatkovou, která realizuje 2 projekty. Jeden projekt přímo na základní škole Mařatkové, druhý projekt na základní škole Krnovské a pak se jedná o projekt, který je na základní škole Tická. Otevírám diskuzi k rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho, uzavírám rozpravu a dávám hlasovat. Pro 36, proti 0, zdržel se 1, nehlasoval 1. Další bod programu, bod číslo 38, basketbalový klub Opava, jedná se o doplnění stanov s tím, že klub si požádal o hostinskou činnost, takže ty stanovy jsou doplněné o novou živnost. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu.
Dávám hlasovat. Pro 36, proti 1, zdržel se 0, nehlasoval 1. Bod číslo 39 byl stažen z programu. Bod číslo 40, registrace do programu PAK starostu a primátorů pro klima a energie. Jedná se o víceméně technickou záležitost, kdy schvalujeme vstup města do tohoto paktu. Na základě tohoto paktu a vstupu do tohoto paktu budeme mít přístup k dotaci na zpracování SEKAB. SEKAB je vlastně plán pro udržitelnou energetiku a pro klima. Otevírám rozpravu k tomuto bodu a dávám slovo panu Hládkovi. Já děkuju. Samozřejmě velmi vítám. Já jsem nikdy neprosadil vstup do tohoto paktu. Sice trošku pochybuju, že bude naplněn jeho účel v rámci nastavení, protože většina současné koalice si myslím, že když se řekne Green Deal a podobné věci, tak si akorát pokřižujou a nic takového dodržovat nebudou chtít. Spíše je otázka toho, když se bude zpracovávat akční plán pro udržitelnou energii a klima, tak jak jste teďka jakoby řekl, tak jestli bude v kompetenci nějaké komise, jestli to někomu bude předáno, měl by být teďka od našeho vstoupení zpracován do 2 let, tak kdo ho bude zpracovávat a jakým způsobem se vlastně teďka bude postupovat tak, aby jsme to měli. Teď je vlastně k tomu materiálu přiložená jenom naše energetická politika, stará už skoro 10 let. A mohly by tam být přiložené i další dokumenty, které už vlastně tady k tomuhle tomu jsou, jako je třeba adaptační strategie a tak dále, protože to vlastně souvisí těsně, stejně tak v plánu udržitelné městské mobility. Vlastně o tom není ani slova, jo, když se zvažovalo, tak jde to vlastně ruku v ruce, takže jestli se s tím nějakým způsobem počítá a jaký bude teda hlavně odpověď, jak se bude zpracovávat ten samotný plán. Děkuju. Mm-hmm. Bude samotný ten projekt, by měl být zpracovaný externí firmou, bude provedeno výběrové řízení na tuto firmu. Samozřejmě bude to souviset i s těma dotačníma podmínkama, které budou nastavené v rámci toho paktu. Bohužel my jsme nestihli současný dotační program, takže budeme čekat na, vlastně po tom vstupu do toho paktu na nový dotační program, abychom mohli de facto získat dotaci na zpracování. Pokud se týká té druhé otázky, tak připomínkováno anebo předloženo to bude energetické komisi, která je zřízená jako poradní orgán s tím, že ta energetická komise by to měla projednávat. Já jsem otevřený tomu, pokud by někdo se chtěl zúčastnit té energetické komise další, než je současná struktura členů, tak vás můžeme přizvat k tomu projednávání, pokud máte zájem de facto zúčastnit se v rámci té energetické komise projednávání tady k tohoto koncepčního materiálu. Nevidím nikoho dalšího do rozpravy, uzavírám rozpravu a dávám hlasovat. Pro 31, proti 2, zdržel se 1, nehlasoval 4, usnesení bylo přijato. A dovoluji si předat slovo panu Popaděncovi. Takže dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Otevírám bod číslo 41, plán udržitelné městské mobility Opava, jeho aktualizaci. Poprosil bych předkladatele a autora, pana inženýra Macejku, který vám předvede krátkou prostě prezentaci.
Takže bude to opravdu krátká prezentace, abyste to, takže... Poprosím pana inženýra, aby začal. Takže dobrý den, já jsem rád, že jsme se tady mohli po 8 letech zase vrátit a udělat pro vás aktualizaci plánu mobility. Tentokrát, jak je u vás zvykem, se nám v půlce projektu změnilo vedení toho projektu, takže my už jsme na to zvyklí. Takže jenom ve zkratce, pokud můžu, tak pan architekt bude klikat a já budu, tak pojďme. Takže vidíte, že od roku 2015 jste realizovali nějaké aktivity, které byly navržené. To je ta mapka vpravo, to jsme dělali v rámci vyhodnocení plnění plánu mobility a navazujeme teda aktualizací, která je navržena někde do roku 27-28 v akčním plánu a do roku 35 standardně na 15 let, nebo 38 na 15 let v návrhové části. Pojďme. Byli jsme tady zhruba rok nebo přes rok. Ten plán je rozdělený na tři části, strategická, analytická a návrhová s akčním plánem. Projednání s veřejností bylo dvakrát na veřejných projednáních a diskutovali jsme i v rámci internetu. V rámci vnitřní komunikace jsme měli teda řídící výbor. Tam se nám vystřídal pan radní s panem Jedličkou, který byl člen zastupitelstva, a potom tam byli většinou vedoucí oddělení a odboru tady z města. Ve vnější komunikaci jsme komunikovali hlavně s krajským úřadem, dopravci a tak dále, a veřejnosti právě i přes webové stránky a na veřejných projednáních. Návrhová část se dělí na vize, cíle, opatření, scénáře, aktivity a indikátory, to je podle metodiky. Pojďme dál. Vizi jsme převzali ze strategického plánu, který máte vesměs nový, trošku provedli jsme si jakousi validaci, kdy jsme se ptali lidí jednak, jaké by chtěli mít město v roce 2030, to je ten obrázek vlevo, a potom ještě jsme dělali takový graf, kdy jsme vlastně sumarizovali ty podobné odpovědi. Lidé chtějí teda čistou, bezpečnou, moderní, Opavu a krásnou, takže je tady i nějaký důraz na estetiku. Pojďme dál. Strategické cíle se neměnily od roku 2015. My jsme potom plnili opatřeními. Pojďme dál. Pro každý ten strategický cíl máme nějaký seznam opatření, pro zlepšení mobility a dostupnosti je 7, pojďme. Pro bezpečnost a ochranu obyvatelích je 9, pro zlepšení účinnosti a efektivity přepravy zboží je jich 7, zvýšení kvality života ve městě je jich 10 a ekonomický a společenský rozvoj 3 a pro zlepšení image teda 5. Ta vize je vlastně rozpracována ve scénářích, my jsme si zvolili nějaký střední scénář, jsou odvislé od realizace plánu mobility, zejména teda od finančních zdrojů do toho vložené. Máme i porovnání s tím předchozím stavem rok 2015 a stávající stav rok 2020. Pojďme dál. Jestli to mám teda komentovat, tak veřejná doprava nám trošku klesá, tam se projevil covid, který ještě dneska vlastně doznívá. Naopak na kole jsme zjistili, že se tady jezdí mnohem více, jde to vidět i na té infrastruktuře. To, co nás nemile překvapilo, bylo právě podíl té pěší chůze, který se nám relativně snížil. Potom se ptali veřejnosti v rámci ankety, kde nám odpovědělo přes 800 dotazovaných domácností, které preferované okruhy staveb by si přáli. Nejlépe vyšly teda úpravy křižovatek a výstavba autobusového nádraží. U zřízení zón placeného stání, to vidíte, je to tam tak plus minus půl na půl.
a snížení počtu pruhů a nějaké restrikce v automobilové dopravě, teda byla většina proti. Koncepce návrhu potom zahrnovala všechny druhy dopravy, včetně parkování, to znamená 5 druhů dopravy. Pojďme dál. U automobilové dopravy se nám potvrdilo snížení intenzity dopravy v centru města odvedením dopravy na severní obchvat. V tom trendu bychom chtěli pokračovat i v následujícím období, kdyby se měl budovat jižní obchvat města a následně obchvat Komárova, který je asi nejdůležitější stavbou za mě. Pojďme dál. Je připravený soubor aktivit, které jsou zobrazeny i na mapě, to je ta mapa vlevo, červeně jsou teda návrh staveb a úprav, vpravo potom výsledky z modelování dopravy, protože v rámci plánu mobility byl udělaný multimodální model dopravy. U veřejné dopravy je to stejné, vlastně navržené nějaké úprava linkového vedení, úprava křižovatek, řešení autobusového nádraží nebo místa prostě kolem nádraží Opava Východ a je zpracovaný model dopravy. Rozvoj udržitelného standardu MHD, ty nejdůležitější projekty, které vlastně PUM teď přináší, je dodávka elektrobusů s nějakou dotací od 91 milionů, kde plán mobility je podmínkou pro získání té dotace. Následně máme navrženou obnovu vozového parku v trolejbusech a tak dále. U parkování bylo navržené rozšíření zóny placeného stání, my to tam nazýváme ZPS+, kde vidíte nějaký rozsah, je to zhruba pro 6 000 obyvatel, řešené území 1400 vozidel, kolem 230 návštěvnických míst, teďka jsme s kolegou řešili, že tam je nějakých 20 automatů, nějakých kolik, 10 automatů, 20? 10 automatů. Jo, vidíte, modře byl návrh z roku 2015 zřízení zóny placeného stání, to se nepodařilo zrealizovat, teď aktuálně je návrh obtažený tou červenou čárou. Návrh cyklistické dopravy navazuje na návrhy z roku 2015, kde jsme vlastně navrhli většinu, teď se tam přidávaly snad jenom 3 nějaké cyklostezky, naopak ubylo ty stavby, které už jste zrealizovali, je to například cyklopruhy na Krnovské a tak dále. Navrhujeme i rozšíření stanic bike sharingu, to je taková ta světle oranžová barva. Návrhy pěší dopravy, my jsme velmi komunikovali tady s občany města, kteří by si přáli větší jako drive na zlepšování těch pěších tras a snižování obrub, protože v té věci jste za posledních 8 let udělali asi nejméně ze všech těch druhů dopravy, takže ty návrhy zůstávají jako relativně masivní, plus vidíte velkou jako kdyby výstavbu chodníkové sítě v lokalitě Stromovka. Za nás vlastně navrhujeme v případě, že chce Opava nějak bojovat s úbytkem obyvatel, prostě masivně připravovat rezidentní bydlení. Pojďme dál. A to už je akční plán, ten je vlastně nějaký souhrn aktivit, které jsou přiřazené k opatření, ke druhům dopravy. Pokud je to ta aktivita zobrazena ve výkrese, vidíte ID té aktivity ve výkresu, je zde označený investor, jestli je to dopravní podnik, nebo ŘSD, nebo město, náklady rozpočtu, dotace předpokládaná a nějaký akční plán, to znamená rozdělení v čase. Nejdůležitější je asi teda to MDPO tady. My tu máme ještě 10 elektrobusů, ale aktuálně se uvažuje teda o 8, pokud vím, z dotací 91 milionů. Takže děkuji za pozornost, kdybyste měli dotazy, tak rád zodpovím. Takže já děkuji panu inženýrovi a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Hlásí se pan zastupitel Kaňa. Dobrý den všem, jenom chci se zeptat, to znamená, že prozatím nepracujete s vodíkovou mobilitou? My předpokládáme, že ten vodík, který je dneska ultra drahý, tak přijde až po nějaké fázi elektromobility a tak je to úplně běžný stav, kdy i dopravní podniky jiných vlastně
měst reagují na vývoj takovým způsobem, že aktuálně by měl být vozový park obměňovaný pro elektrickou trakci a ten vodík by měl přijít někde po roce 2030. Jo, u osobních automobilů ten vodík vychází několikanásobně dráž i pro provoz toho vozidla, plus ta plnící infrastruktura je tady jako minimální. My jsme se bavili ohledně plničky vodíkové i s krajem v rámci pracovní skupiny a tam aktuálně je navržena plnící stanice někde jinde než v Opavě. To znamená, že tady nejsou tady synergie pro použití nějakého vodíku v aktuálním stavu. Plus pokud byste ho chtěli, já nevím teda, jestli ten dotaz je pro veřejnou dopravu nebo individuálně automobilovou dopravu. Jo, u té veřejné hromadné dopravy by vám to velmi prodražilo provoz, určitě ano. Jo, u té osobně automobilové dopravy předpokládáme, že by mělo dojít k masivním výstavbě nabíjecích stanic, pokud se má něco stát do toho roku 2035, kdy Evropská unie nám tady něco zakáže a výstavba jedné nabíjecí stanice trvá 2 roky, včetně povolení. Takže... Můžu doplnit? Dobrý den všem. Ještě pro pana zastupitele Kaňu. Já bych chtěl jenom zdůraznit to, že skutečně v rámci pracovní skupiny ITI jsme to vodíkové téma diskutovali intenzivně. Já jsem měl za to, že touhle cestou se půjde v kraji, ale jak říkal pan doktor Macejka, přesto nakonec byla zvolena z ekonomických důvodů i z těch dotačních titulů zatím ta cesta posílení té elektromobility. Takže je to ale pořád živá diskuze a v rámci ITI v té pracovní skupině jsme s panem doktorem spolu, takže je to, kdykoliv se ty impulzy můžou znovu jako dostat na pořad diskuze. Děkuji. Pan Marek Veselý. Technickou. Tak technická, pan Kaňa, ano. Já jen chci k tomu doplnit, že kraj do roku 2027 na ten vodík přejde. Ano. To znamená, že důležité je, aby Opava byla aktivní a jednoznačně se snažila, aby vodíková čerpačka tady byla. To znamená, jsou na to finanční prostředky v rámci uhelné transformace a tak dále a tak dále. I my již teď vypisujeme výběrová řízení na dopravní obslužnost, kde jsou zařazeny vodíkové autobusy, byť si uvědomují to, co tady říkáte, že v současné době ten vodík bude dražší než nafta, nicméně my děláme všechno na kraji pro to, aby se ten vodík rozšířil a tudíž se cena vodíku snižovala. Můj dotaz jenom zněl, zda v té koncepci se s tím pracuje a zda Opava bude aktivní i co se týče vlastně možnosti mít tady vodíkovou stanici. Nic víc, nic méně. Děkuji. Dobře, já ještě krátce teda. Každopádně v těch diskuzích pracovní skupiny ITI probíhala i možnost umístění vodíkové stanice plničky v Opavě. Bylo tam pár hlasů pro tento počin. Samozřejmě, když politický mandát nebo respektive apel tímto směrem zazní, tak v rámci ITI to můžeme znovu jako akcentovat. Děkuji, teď nevím, já jsem dal slovo panu Marku Veselému, jestli chce ještě nebo nechce. Dobře, jste mi zmizel, tak dobře. Takže jste mi zmizel z toho, takže ano, můžete. Tak děkuji, já mám spíš formální připomínku, jestli můžu poprosit. My schvalujeme tento materiál ve své úplnosti. A vy kromě navrhové části jsou všechny nadepsané rokem 2022. Můžeme to prosím přepsat na 2023. Je polovina roku 2023, abych nerad schvaloval strategickou vizi na 15 let, ale rok zpátky nebo zpětně. Takže jenom jde o ty nadpisy, je to k dnešnímu dní, to bude schválený, tak ať se to taky tak jmenuje 2023. Děkuji. Dobře, děkuji. Asi tady v tomto nevidím problém, takže bychom to mohli přepsat jako schválení na rok 23. A další zastupitel, pan zastupitel Janku, se hlásí do rozpravy. Tak ve vašem materiálu je uvedená věta, současně je podpořena přestavba ulice Těšínské se snížením počtu pruhů. Tento návrh musí být dále komunikován, jelikož není aktuálně veřejnosti kladně přijímán.
Já mám problém s jedním a jedním pruhem na Těšínské ulici, protože když se podíváme na propustnost silnic Ratiborská, Krnovská, Olomoucká, během špičky, ale i mimo ní, tak je to v podstatě jedno takové posuvné parkoviště. Ono opravdu stačí jedno auto nebo nákladní doprava, která jede 30 km za hodinu a v tu chvíli se v podstatě snižuje propustnost té silnice. A protože je to problém v podstatě toku sítí, které řeší teorie grafů z informatiky, tak se v tom trošku vyznám. A i když máte ty odbočovací pruhy, tak ty dva pruhy vám pořád řeší zvětší kapacitnění té silnice, to znamená, že tam vejde dvakrát víc aut a nedochází třeba k ucpávání i na semaforech nebo na křižovatkách. Takže já nevím, jak to je teď ve stavu ta Těšínská, jestli už se rozhodlo, že se to opravdu skrouhne na jeden a jeden pruh, ale nepokládám to za šťastné už jenom kvůli množství firem, které na Těšínské ulici sídlí a s tím související nákladní dopravě. A to nemluvím o tom, že třeba víkendový řidič si zajede nakoupit do Globusu a řine se po Těšínské závratnou rychlostí 30 km za hodinu a pokud bude jeden a jeden pruh, tak tím prostě sníží propustnost té silnice na tuto rychlost. To byl první problém. Druhá věc týká se cyklostezek. Samozřejmě budování cyklostezek super, ale taky by se město mělo víc zaměřit na nevymáhání, ale v podstatě upozorňování na to, že ta cyklostezka tam je. Typický problém ulice Husová, hned vpravo, když jedete na Hradeckou, je cyklostezka. Cyklisti to nevyužívají, ta ulice je velice úzká a v podstatě není šance toho cyklistu objet, když je v protisměru auto. Takže jenom taková poznámka, jestli bychom s tím mohli taky něco dělat. Děkuji. Tak já zkusím odpovědět od konce. Vlastně cyklisté, bohužel, nevím, v kterém roce byl zrušen ten příkaz zákonem, že cyklisté se musí v momentě, kdy je zbudovaná cyklostezka, pohybovat co cyklostezce. Teď to bohužel neplatí, mohou si vybrat. Za mě je to špatně a plně s váma souhlasím. A kdyby to šlo, tak bych byl jenom proto, aby se to vymáhalo, aby ti cyklisté byli prostě donuceni využívat ty cyklostezky. K ulici Těšínské. Ulice Těšínská se bude v letošním roce opravovat, ale bude se vyloženě pouze opravovat, protože bude to znamená oprava od krajnice ke krajnici, ať se nedělají projekty a vlastně není to stavba, ale je to oprava. Protože v momentě, kdyby jsme chtěli přejít do té situace, že komunikace, i když bude čtyřproudová, tak buď se tam musí udělat v místech, kde jsou přechody, samozřejmě buď semafory, anebo zúžení, jo, kde musí být ostrůvek. Takže domluvené je, a i s krajem je domluvené, že současně se bude pouze opravovat a zůstane v takovém stavu, jakém je. To znamená čtyřproudová komunikace, nebudou se tam dávat žádné další přechody, jakoby semafory. Prostě Těšínská bude taková, jaká je. Ale opravdu my čekáme samozřejmě až na dokončení obchvatu a v momentě obchvaty, kdy mikrosimulace na té ulici Těšínské nám neukázala, která varianta bude dobrá. Jo? Jestli bude dobrá ta varianta dvoupruhová nebo čtyřpruhová. My prostě jsme se dohodli a dohodli jsme se i s krajem, že počkáme, až se udělají obchvaty Opavy, kdy vlastně se bude vlastně na podzim zase bude otevírat ten severní obchvat, tak zase by nám to mohlo snížit, protože ta četnost té dopravy na té ulici Těšínské se snížila. Ale souhlasím s váma, je to na delší dobu a myslím si, že v současné době, kdybychom asi udělali dvoupruh, tak bychom z toho možná udělali opravdu to posuvné parkoviště. Takže zatím bude Těšínská v takovém stavu, jakém je. Já bych ještě, pane radní, s dovolím doplnil panu zastupiteli. Jenom krátce, nebudu polemizovat o té hustotě dopravy při 30 vzhledem k odstupovaným vzdálenostem oproti 50-kilometrové rychlosti, to si každý může dohledat sám, ale k té Těšínské, skutečně z urbanistického hlediska ta Těšínská má trošku jinou pozici než všechny ostatní výpadovky, které vedou z jádra města, a je to dáno tím, že do roku 25 v podstatě všechny pozemky do pozemkové reformy vlastnili Lichtensteinové a nastálý vlastně urbanistický rozvoj byl směrován trošku k takovému jako průmyslovému mixu. Nemůžeme to brát stejným způsobem Olomouckou, Krnovskou. Musíme se smířit s tím, že Těšínská je specifická, je tam zastoupen ten průmysl, notabene teď ještě, když se tam postavily ty stavebniny, já si myslím, že jako tady budeme muset zamačknout slzu a uvidíme, jak to dopadne. Mikrosimulace to prostě neprokázala, co bude lepší. Je to otevřené.
Děkuji. Pan zastupitel Zelinka. Já bych se chtěl zeptat v podstatě na autobusové nádraží. Chybí, nevím, jestli vůbec jakoby tady chybí, to je jedna věc, ale v okamžiku, jestli se objevilo v PUMu, nebo i v té aktualizaci, já se úplně přesně nepamatuju, jestli už tam bylo i předtím. V té verzi z toho roku 2015 nebylo. A přijde mi, že bylo zařazeno do toho na poslední jako nějakou možnou chvíli a v podstatě ad hoc, aniž by se někdo pořádně zamyslel nad jeho umístěním a pozici. A jestli v PUMu je uvedeno, že nové jako nebo případné autobusové nádraží nebude napojeno na systém městské hromadné dopravy, že to bylo rozhodnuto, tak mě by zajímalo, kdo tady tuto myšlenku podpořil a kdo rozhodl, že případné nové městské autobusové nádraží nebude napojeno na systém městské hromadné dopravy a v zásadě se počítá jenom s přístupněním podchodem pod nádražím. Já si myslím, že z hlediska jako je to špatně, zvlášť když si vezmu, že PUM je záležitost strategického dokumentu, to znamená, že v okamžiku, kdy přijde na nějakou dotaci, žádosti, podporu, tak v okamžiku, kdyby bylo možné tu dopravu městskou hromadnou na to zavést, tak na to prostě nezískáme žádné dotace, nic. Takže opravdu by mě zajímalo, kdo vymyslel tady tuto výbornou věc a a priori vyloučil ve strategickém dokumentu možnost obsluhy autobusového nádraží městskou hromadnou dopravou. Děkuji. Já bych na to reagoval. V roce 2015 bylo navrženo posílení příměstské autobusové dopravy na ulici Praskova, protože my jsme identifikovali, že největší prostě dopravní proudy z příměstské dopravy jdou do centra. To se nepodařilo zrealizovat a v rámci aktualizace vlastně v pracovních skupinách bylo rozhodnuto, že to řešení už není ani aktuální, respektive je obtížně realizovatelné až nerealizovatelné. Proto se hledala nějaká alternativa jako druhý nejlepší vlastně umístění nástupu na autobusové linky se nám tedy jeví zastávka Opava Východ. Na zastávce Opava Východ je problém zase s otáčením autobusu příměstské dopravy, kdy se nám tady vytendroval jiný dopravce než TQM a je obtížné využívat prostě obratiště TQM, tak jak to bylo v minulosti. Je to systémová chyba, kdy prostě dochází k nějaké liberalizaci trhu příměstské autobusové dopravy, ale nereaguje na to infrastruktura obdobně jako na železnici, kdy nádraží jsou převaděny z ČD na SŽ a tak dále, aby mohla být prostě zajištěna obsluha těch cestujících. Proto v plánu mobility aktuálně je navržena tři varianty, tuším, řešení tady té příměstské autobusové dopravy. Jedna je ponechání na nádraží Opava Východ s tím, že se vyřeší obratiště pro autobusy. To je ta technická věc. Druhé je nějaké, teda je to autobusové nádraží, kde se vyřeší jak otáčení, tak vlastně zastavování těch autobusů, protože v případě, že oni by jeli až na Opava Východ, tak se nedostanou zpátky na to autobusové nádraží, že? Načež probíhala ještě diskuse s krajským úřadem, kdy my jsme požadovali, aby i v případě, že to autobusové nádraží by fungovalo, tak aby byly pojížděné zastávky Zamecký okruh a Prasková, ale to já vám nemůžu slíbit, protože Moravskoslezský kraj potom asi bude chtít nějakou optimalizaci a zkrátit ty linky, tak aby nemuseli dotovat příměstskou dopravu až do centra. No, a třetí možnost je řešení nějaké naproti nádraží v prostoru plynáren, ale to si myslím, že je obtížně realizovatelné, anebo je to běh na dlouhou trať. Takže asi tak tomu. Děkuji. A teď se nám do rozpravy hlásí ještě pan Halátek. Já děkuji za slovo. Já se jenom chci zeptat asi Kuby Hvězdy anebo Petra Stanjury, jestli se uvažuje o tom, že by se to nějak zpřehlednilo, protože ten dokument je neuvěřitelně nepřehledný, tak je vlastně jako vyřazený tím, že tam je to množství těch informací tolik, tak v tom se nevyzná podle mě jakoby nikdo, nevím, kolik zastupitelů se to pokusilo přečíst.
ale jestli by to nešlo nějakým způsobem na ty, rozsekat na ty jednotlivé druhy dopravy a ty jednotlivé současný stav i výhledový stav dát nějak jako dohromady tak, aby to bylo jakoby přehlednější, protože v tuhle tuto chvíli teďka, když jakoby člověk hrne tu návrhovou část, tak se v tom člověk nemá šanci vyznat, musí mít otevřené tři další dokumenty, aby vůbec tam jako dohledával některé ty věci, tak jestli se v rámci nějakého dopracování uvažuje i o tom, že by se to lehce zpřehlednilo, aby to bylo jako pro lidi a ne pro pana Macejku, že splnil úkol, ale normální smrtelník se v tom prostě nemá šanci vyznat a nevidí vlastně, co se má udělat. Děkuji. Každopádně my jsme teď ladili ještě právě tyhle ty formální záležitosti, ne obsahové, ne věcné, ale skutečně povahou teda, co se týká té přehlednosti nebo formulaci nebo stylistiky a tak. Jakub se s panem Macejkou o tom intenzivně baví a myslím, že budou nějaké změny ještě. Určitě. Manažerské zhrnutí bude? Manažerské zhrnutí bude? Se budete chtít a může... Dobře, stačí to takhle? Ještě pan zastupitel Zelinka. Jo, děkuji. Já jenom, že bych trval na zodpovězení své otázky, protože zapojení městské hromadné dopravy k autobusovému nádraží podle mě je politickým rozhodnutím objednatele a já bych prosil písemně zodpovědět, kdo a na základě čeho v podstatě dal zpracovateli PUMu zadání, že nemá se počítat s napojením MHD na případné nové autobusové nádraží v Opavě. Děkuji. Dobře, děkuji. Bude zpracováno písemně. Nevidím už nikoho do rozpravy. Zahajuji hlasování. Ukončuji rozpravu a zahajuji hlasování. Proti 0, zdrželo se 6, nehlasovali 2. Děkuji a děkuji. Ano, technická, pan zastupitel Hendrich. Takže tady zase porucha. U pana zastupitele Hendricha zase... Není. Jo, není na hlasování, usnesení bylo schváleno, jenom poprosím, ať víme, že pan zastupitel Hendrich chtěl podpořit tento bod. Jo, to nejde, to by muselo být nové hlasování. Takže buď musí zpochybnit hlasování, takže necháme hlasování tak, takže prosím, pana radního pokračuje. Takže otevírám bod číslo 42, kotlíkové dotace, spolufinancování páté z výzvy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Technická. Tentokrát mám skutečně technickou, jenom bych rád, aby se upravilo usnesení a v těch dokumentech jméno hejtmana, protože došlo v úterý ke změně, což v době, kdy se ty materiály vkládaly, ještě nebylo zřejmé, takže jenom ať tam je napsané Jan Krkoška, to je všechno. Děkuji. Takže otevírám rozpravu ještě jednou. Nikdo se nehlásí. Uzavírám rozpravu a nechávám hlasovat. Pro 38, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, proti taky 0. Děkuji a předávám slovo panu primátorovi. Tak, bod číslo 43, návrh obecně závazné vyhlášky o pravidlech pro pohyb psů na veřejném prostranství. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Halátek. Jenom v rámci usnesení asi navrhl i zrušení stávající obecně závazné vyhlášky, že by tam asi mělo být, aby jsme
potom neměli dvě vyhlášky, protože vždycky, když se jedna vyhláška řeší, tak by se ta předchozí měla zrušit a v usnesení to v tuhle chvíli nemáme. A zároveň bych navrhl zrušit jednu z lokalit vybranou, je to lokalita Pekařská, která je vedle skautského domu a každé odpoledne tam probíhá od jara do podzimu, tam probíhají skautské schůzky a nemyslím si, že se to úplně jakoby snese mít tam pohyb volných psů a pohyb volných skautů. Já poprosím pana vedoucího Vanička, jenom k té první části, je to v bodě číslo 2, že se automaticky ruší předchozí vyhláška, je to tam uvedeno. Pana vedoucího poprosím, je tady o tom baráku, vlastně jak jsou skauti, takže do toho parčíku vlastně chodí a je to zařazeno mezi volně pohybující se psy, tak jestli k tomu může nějaké vyjádření. No, my jsme tuto lokalitu dali do přílohy vyhlášky, protože ona je využívaná k volnému pohybu psů, takže jsme to chtěli jenom de facto legalizovat, tak aby tam mohl být i koš na psí exkrementy například, ale je to samozřejmě na vás. Rozumíme tomu, prostě dneska se to tam dělo, je to prostranství, které je pro širší okruh v té části, nemají kam jinam chodit, asi by to nebylo nic proti ničemu, my ty metry splňujeme, těch volných psů, i kdybychom tu loučku vyřadili, nebo nesplňujeme? No, já bych řekl, že splňujeme, protože touto vyhláškou rozšiřujeme ty lokality o několik dalších. A je pravdou, že tady poblíž je celá lokalita jednoho či dokonce obou břehů řeky Opavy. To není tak daleko. Opravdu šlo o to, že jsme chtěli zlegalizovat stav, kdy tam lidé, občané Opavy, ty psy chodí venčit, takže je to na vás opravdu. OK, pak když tam je teda skutečně skauti a chodí do toho parku, neměl bych problém, že by se tato lokalita z té vyhlášky vyřadila. My to ještě můžeme dopřesnit, dopodívat se, případně se příště ještě na to podívali. Pan zastupitel Veselý. Tak dvě věci. Nejdřív teda navážu na pana Haladka, jestli to dá jako návrh, tak se o to musí hlasovat, nemůžeme se na to dívat příště. To bylo zase zmatek v těch vyhláškách. My se o tom budeme bavit dál, my jsme jako kontrolní výbor splnili usnesení zastupitelstva, věnovali jsme se těm vyhláškám a jedno z těch doporučení je přijímat ty vyhlášky v úplné formě, v té jediné správné, ne v té řetězové, že vyhláškou se upravuje vyhláška, kterou se upravuje vyhláška a podobně. Tato vyhláška je takto koncipovaná, díky za to. A druhá věc, proč jsem se já hlásil k vystoupení, ale je třeba upravit přílohu číslo 1 a přílohu číslo 2, protože tam informační tabulka v obou případech, jedna povolující, jedna zakazující, a je to s odkazem na již nebo dneska rušenou vyhlášku 3/2019. To znamená, jestli se můžeme domluvit, tak a projde na hlasování pana Haladka, nebo návrh pana Haladka, tak bude ta vyhláška upravená o vypuštění toho a ty tabulky v příloze číslo 1 a v příloze číslo 2 budou, já bych dokonce navrhl, aby byly bez toho textu, protože jestli je na obrázku přeškrtnutý pes nebo povolený pes, tak nad tím nemusí být vůbec nějaký odkaz na nějakou městskou vyhlášku a myslím si, že je každému srozumitelný. Naopak mohl by být zavádějící. Děkuji. Dobrá, děkuji. Uzavírám tedy rozpravu. Bylo mnou myšleno, že budeme hlasovat pro změnu návrhu pana zastupitele a příště můžeme lokalitu ještě prověřit, kdyby se případně něco měnilo. Takže navrhuji teda tuto úpravu se změnou vypuštění této lokality a patřičná úprava do těch příloh 1 a 2. Je to takhle srozumitelné, předpokládám, takže nechávám o tomto hlasovat. Jak jsem ukončil rozpravu, než jsem začal mluvit. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 2, toto usnesení bylo přijato.
Nyní bod číslo 44, obecně závazná vyhláška o stanovení školského obvodu mateřských škol zřizovaných městem. Otevírám rozpravu. Děkuji, pane vedoucí, otevírám rozpravu. Technická, pan zastupitel Hlátek. Já jsem se jenom chtěl teda zeptat, když jsem dal ten návrh, proč se nehlasoval? Já jsem hlasoval s úpravou té vyhlášky s vaším zapracováním. OK, dobrá. Jo, to znamená, bude vynuta ta lokalita a upraví se přílohy 1 a 2, aby byly v souladu. Fajn, OK, děkuji. Mhm. To, co jsem měl na mysli, že tu lokalitu ještě do příště přezkoumáme, kdyby náhodou jsme ho chtěli jako povolit. V této chvíli ji vylučujeme z toho, tak aby to bylo jasně pochopeno. Takže je otevřená rozprava v bodě číslo 44. Do rozpravy se nikdo nehlásí, uzavírám tedy rozpravu a nechávám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, toto usnesení bylo přijato. Bod číslo 45, návrh obecně závazné vyhlášky o stanovení školského obvodu základních škol zřizovaných městem. Otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu a nech... Pardon, pan zastupitel Hlátek se stihl ještě přihlásit, takže pan zastupitel Hlátek. Halo? Tak, ono to nějak plebne. Já jsem se jenom tady v této souvislosti chtěl zeptat, jestli by mi odbor školství nebo všem zastupitelům mohl podat informaci, kolik žáků na těch jednotlivých školách je mimo tady tyto školské obvody, jako z okolních vesnic, kolik chodí na které školy, jestli bychom tady tuto informaci mohli dostat. Mm-hmm. Jo, protože přece jenom začíná tam být poměrně přetlak v některých školách, tak aby jsme měli jasno. Jo, ano, děkuji. Připravíme odpověď písemně. Děkuji, uzavírám tedy rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 1, usnesení bylo přijato. Děkuji, paní vedoucí. Tak, nyní bod 46, pojmenování nové ulice, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Přišel mi tady písemný návrh usnesení, pokud se nepletu, na pojmenování nové ulice. Pan zastupitel Veselý Ondra. Já bych se chtěl zeptat, jaký pan generál Eminger má vztah k Opavě. Poprosím pana tajemníka. Dobrý den. Já si dovolím krátce odpovědět. Pan generál Eminger nemá k Opavě žádný vztah. Nenarodil se zde, ani zde nepůsobil, ani zde nepracoval. Ten návrh je předložen proto, že pan generál je mimořádná osobnost v rámci, řekněme, Československa. Vynikal svým příkladem, vynikal svým rozsáhlým vlastenectvím a svou statečností. Navíc pan generál byl vlastně stál v čele takzvaného vládního vojska. To je mimořádná osobnost tím, že v podstatě v rámci nacistické říše, respektive protektorátu, stál v čele vojska, které byť bylo nasazováno na německých akcích, tak díky panu generálovi se nikdy žádného zločinu, ať už válečného či proti lidskosti, nedopustilo. Naopak těchto několik tisíc mužů bylo vždy vedeno k tomu, aby pokud možno tyto záležitosti sabotovali a bojkotovali. Možná ještě na závěr jednu věc, která život pana generála vystihuje, respektive jeho životní krédo.
jeho postoje a jeho statečnost v tom, že když došlo k nasazení těchto asi 3000 mužů ve válečných událostech jako strážních, tak je to napsáno v těch materiálech, byl učiněn dotaz, co mají tito lidé dělat, pakliže budou vysazeny paradesantní jednotky spojenců. A pan generál odpověděl, že pokud jich bude málo, tak je nebudou vidět a pokud jich bude hodně, tak se k ním přidají. Já si myslím, že v těchto slovech je řečeno úplně vše. Nemá tedy přímý vztah, ale byla to mimořádná osobnost, mimořádně statečná osobnost a já si myslím, že je bylo hezké, kdyby ta ulice v Opavě takto vznikla, že je třeba oceňovat i jakoby ty, kteří nemají přímý vztah k Opavě. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Veselý Marek. Tak děkuji, já jsem se přihlásil zaprvé, abych po případě obhájil svůj návrh, který jsem vám nechal rozeslat, a jelikož jsem neměl, ke mně ten návrh nedorazil od paní Millerové zpátky, tak jsem neměl jistotu, že vám byl distribuován, ale byl jsem ubezpečen, že se tak stalo. To je to první, my máme tady v kraji ještě, nebo ve městě ještě pořád hrdiny, kteří mají vazbu k našemu městu a upadají v zapomnění, nebo řekněme, že v něm strávili celou tu dobu od té války. Vy jste pan generál Konečný, ale díky iniciativám pana tajemníka, tak jeho připomínka už je v seznamu ulic. Já bych chtěl, pokud je třeba, obhájit návrh na ulici Sobotíkovu. Pan nadporučík Sobotík je rodák z Kilešovic a byl významným představitelem slezského odboje, který se odehrával v tomto kraji. Zároveň panu tajemníkovi musím připomenout, že Opava nebyla součástí protektorátu Čechy a Morava a na druhou stranu souhlasím, ale myslím si, že seznam osob, který dodnes nemají třeba nejenom v Opavě ulici, by byl obsáhlejší a měl by být a měl by začínat samozřejmě, řekněme, panem generálem Eliášem, jakožto jediným ministerským předsedou, který byl v průběhu druhé světové války popraven. A pana Emingera může být nahlíženo různými způsoby, ale já se ztotožňuji, že to byla opravdu taky pozitivní historická postava, ale na prvním místě bych opravdu chtěl vidět ty hrdiny a ty, které mají vazbu na Opavu, ať si nejdřív vzpomeneme na ně, protože to je náš primární úkol. A potom myslíme na ty ostatní a říkám, těch je celá řada. Tak jestli do příště pan tajemník doplní seznam generálů, kterých bylo několik desítek popravených v průběhu protektorátu, a řekl bych, že v odbojové činnosti se podílelo taky mnoho desítek lidí, které už dneska nikdo nezná. Nicméně díky za to, ale řekl bych, pan nadporučík Sobotík byl pro Opavu mnohem důležitější a zdejme mu čest aspoň touto mírnou formou, že ho zahradíme na ten seznam. Děkuji. Děkuji, necháme i tento nový návrh ulice po panu Sobotíkovi hlasovat. Pan zastupitel Halátek. Já podporuji návrh kolegy Veselého, nevidím důvod vlastně zařazovat pana generála do toho seznamu, protože vlastně ta vazba není vůbec žádná, ať se vnuk obrátí spíše na Čáslav, kde svou ulici stále ještě nemá a určitě by si ji zasloužil spíše. Jo, a podporuji návrh výměny za poručíka Sobotíka. Já se omlouvám, myslím, že to nebyla výměna, ale že to byl návrh na název Nové ulice. Děkuji. Pan zastupitel Veselý Ondra. Já si dovolím navrhnout vyřazení pana generála Emingera. Nic proti panu Emingerovi, určitě to byl velmi významný muž. Díval jsem se aktuálně, má v republice jednu ulici. Opravdu by se příslušelo, aby byla po něm pojmenována ulice ve městech, které měl vazbu, kde se narodil, případně zemřel nebo působil. Myslím si, že máme opravdu jako velmi výrazný počet důležitější osobností, kteří k Opavě mají daleko větší vztah, nebo aspoň nějaký vztah. Takže jestli je toto, myslím, že nevím, ne úplně vhodné, aby jsme přeskakovali významnější osobnostmi tady k významným generálem. Děkuji. Děkuji. Já jsem zeptám, pane zastupitel, jestli jsem dobře pochopil, chcete dát hlasování o vyřazení této ulice? Protože ona kdyby hlasováním neprošla, tak automaticky není.
Takže ono se navzájem to vylučuje, takže když už budeme hlasovat, takže chcete, abych nechal hlasovat o vyřazení této ulice? Ne? Protože ona nemusí projít. Když neprojde, tak prostě ta ulice nebude, takže tím pádem by se splnilo to, co navrhujete. Takže rozumím, že nemusíme nechat další návrh. Dobře, tím pádem tady uzavírám rozpravu a nechám hlasovat tedy nejprve o návrhu pana zastupitele Veselého Marka, to znamená doplnění názvu ulice a byla by to asi Sobotíkova. Tak? Takže prosím o přípravu tohoto hlasování. Technická, pan zastupitel Veselý, Ondra. Já nejsem moc češtináč, ale podle mě to bude Sobotíkova s krátkým A. Sobotíkova, ano, děkuji. Tak nechávám prosím hlasovat. Tam jenom upravit v textu, je to krátké A, to bylo správně. Já jsem to možná špatně vyslovil. Tak prosím o toto hlasování. Pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, toto usnesení bylo přijato. A nyní nechám hlasovat ještě o původním usnesení, to znamená název ulice generála Emingera. Prosím o hlasování. Ne, původní návrh necháváme hlasovat, už tam není ani možnost přihlášení, je uzavřená rozprava, už je pouze hlasování. Ano, tak to je to v pořádku, takže prosím pustit hlasování. Prosím spustit hlasování. Teď je to o ulici generála Emingera, původní návrh usnesení. Pro 20, proti 2, zdrželo se 5, nehlasovalo 11. Toto usnesení bylo přijato. Tak, nyní bod 47, informace o došlých písemnostech adresovaných zastupitelstvu města. Otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu k tomuto bodu a nechávám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 35, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 2, toto usnesení bylo přijato. Bod číslo 48, zpráva o kontrole plnění přijatých usnesení zastupitelstva města Opavy, otevírám rozpravu. Uzavírám rozpravu pan zastupitel Hátek, takže ještě není uzavřena. Ne, nějak to je pokažené. Já jenom k SFC asi to nechci rozpatlávat, že se o tom budeme bavit snad v září, že nám to dojde
Nicméně v rámci toho SFC bych jenom poprosil, jestli by mi zase mohl být poslán seznam a náklady na externí právníky vůbec města od června 2021, abych si to tu řadu doplnil a věděli jsme, kolik se za externí právníky zafinancovalo, protože v rámci SFC, kdy se zafinancovalo poměrně v značné množství, tak vzhledem k těm problémům, které se neustále v SFC opakují, tak nemám pocit, že jsou to účelně vynaložené peníze. A úplně to nechápu, ale nechci se o SFC dneska bavit, dostali jsme i nějaké maily a další věci, tak věřím, že k tomu dojde někdy v budoucnu, že se SFC budeme zabývat. Tady máme nějakou zprávu společnosti, která je asi nejhorší, jakou jsme kdy dostali, už i úpravou a obsahem. Nevíme vlastně vůbec nic, jestli jsou zajištěné peníze nebo nejsou zajištěné peníze pro další sezónu, ale to je čistě vaše odpovědnost, ale ty náklady na externí právníky, jestli byste mi mohli poslat písemně, tak jak to bylo už třikrát v minulém volebním období. Děkuji moc krát. Zašleme určitě. Tak, nikoho dalšího do rozpravy nevidím. Uzavírám veselý Marek. Já se omlouvám, ještě bych se chtěl vrátit k práci kontrolního výboru, která je v tomhle bodě zmíněna. A jménem kontrolního výboru my jsme prošli městské vyhlášky a tak, jak jsem předeslal, spousta z nich je, řekněme, nepřehledných, minimálně kulantně řečeno. A proto to naše usnesení kontrolního výboru je namířeno primárně na radu města, která ty vyhlášky v prvé řadě zpracovává a předkládá zastupitelstvu. A myslím si, že se s kolegy shodneme a myslím si, že se shodneme úplně všichni do budoucna. Vydávejte, prosím vás, ty vyhlášky v úplném znění a vyhněme se takovým těm zjednodušeným úpravám, jako protože se mění jedna věta, tak se vydá vyhláška X, kterou se mění vyhláška Y. Protože to potom vede k tomu řetězení, které dokonce bylo v některých případech skoro až absurdní a rozhodně pro občana nepřehledné, aby se pak proklikával systémem změňujících vyhlášek. Není to takový problém, žádná z nich není tak obsáhlá, kromě, já nevím, statutu a možná to, co se připravuje, ale rozhodně tak, jak jsme viděli tady na vyhláškách pro psy, jsou to 2-3 stránky, není problém je přepsat, změnit jednu větu, to je v případě i proto, pokud byste se rozhodli tu pekařskou tam vrátit, tak to prosím, rekodifikujte celou tu vyhlášku a nedělejte to, že se změní vyhláška z minulého zastupitelstva, protože se změnilo jedno náměstí. Tolik za kontrolní výbor a říkám, je to primárně apel na radu města, aby tohle zabezpečila při přípravě. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli. Je to de facto výstup kontrolního výboru. My jsme to akcentovali a budeme takhle vyhlášky aktualizovat celé, aby to skutečně nebyly ty návaznosti na sebe. Pan zastupitel Hlátek. Tak už. Já ještě v té návaznosti určitě bych poprosil paní Mrákotovou, kdybychom se mohli potom setkat a probrat ty závěry těch dvou pracovních skupin, které k tomu byly v rámci kontrolního výboru, protože podle toho vyjádření, které nám tady připravila, tak jsme se úplně nepochopili v některých bodech. Jo. Určitě není problém, aby jsme ty závěry společně nějak přenesli do reálu. Děkuji, uzavírám tímto rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 38, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0, toto usnesení bylo přijato. Nyní bod číslo 49, zpráva o činnosti orgánů města, rady města a výbory zastupitelstva. Otevírám rozpravu k tomuto bodu a musím přečíst od pana zastupitele. A pan zastupitel se to řekne sám. A tak pan zastupitel Janku. Dobře, já si to přečtu sám a taky to trošku okomentuju. Zaslal jsem v podstatě dva návrhy na usnesení. Oba se týkají parkování nebo změn, které právě probíhají.
první usnesení. Můžeme to když tak promítnout, obě ty usnesení? Aha, já jsem to poslal právě mailem, ale můžeme to napsat. Tak první by bylo zastupitelstvo statutárního města Opava ukládá radě města, aby obnovila systém vyhrazeného parkovacího stání. Já jenom jestli můžu, ten systém nebyl nikdy zrušen, on je zatím pouze pozastaven, že v době, která uplyne, se zatím nedávají prodlužování, a to z toho důvodu, než společně i zastupitelstvo bude sedět nad tím, že se chcou dělat parkovací zóny, ale do té doby, dokud v tom nebudeme mít jasno, jak budou vypadat, bude se to určitě probírat na zastupitelstvu, tak aby nám to neblokovali tito lidé, tak proto, když končí ta doba té působnosti, té účinnosti, kterou měli, tak je to zatím jenom pozastaveno. Ten systém není zrušen. Jo? Takže ono to usnesení, ale můžeme ho klidně nechat hlasovat, já s tím nemám problém. Pan zastupitel Janku. Jo, už můžu. No, není zrušen. V podstatě dochází k tomu, že stávající smlouvy nejsou prodlužovány, a nové nejsou otevírány nebo uzavírány, čímž v podstatě systém je de facto zrušen. Já bych teda poprosil, aby o tom návrhu nebo o tom usnesení bylo hlasováno, tak jak bylo napsáno. A v podstatě, proč bych to chtěl zachovat nebo se přimluvit za zachování, je to podle mě férový vztah opravdu, kdy pronájemce parkovacího místa platí městu nemalé peníze ročně. Administrativně je to určitě jednoduše spravovatelné. Můžu připustit diskuzi o tom, jestli by nestalo za to navýšit platbu o inflaci, ale v podstatě si myslím, že to je skvělý nástroj a neměl by být rušen, protože funguje už řadu let. Ohledně druhého usnesení, které bych dal taky k hlasování, je ve znění zastupitelstvo statutárního města Opava ukládá radě města, aby upustila od realizace modrých zón a místo toho hledala způsoby, jak rozšířit parkovací místa v nejpostiženějších lokalitách. Ono to jsou spojité nádoby. Ohledně těch modrých zón, můžu připustit, že v rámci centra města nebo širšího okolí může docházet k jistému uvolnění parkovacích kapacit, zejména tam, kde jsou firmy a parkují firemní auta. To samozřejmě je možné, ale v případě ryze rezidentních částí, jako jsou třeba Kilešovice, Kateřinky, které nejspíš nespadají do té první vlny, tak si myslím, že tam to nevyřeší zhola nic a v podstatě jenom to přenese platební povinnost na ubytované nebo na bydlící občany, protože budou platit za právo zaparkovat, ale nebude garantována možnost zaparkovat. Řeknu příklad, žil jsem několik let v Brně, zažil jsem zavádění modrých zón na plných ulicích, konkrétně ulice Botanická, Brno Střed ještě. V podstatě první měsíc OK, bylo možné zaparkovat, ten druhý už byl úplně stejný problém jako před modrýma zónama, s tím rozdílem, že občané si museli zaplatit za to právo. V podstatě tam, kde je počet míst percentuálně menší, než kolik je poptávka, tak tímhle se prostě nic nevyřeší, akorát se vytáhne z občanů víc peněz, ale v podstatě ten problém zůstává. Pokud je o centrum, je možné se zabývat navýšením parkovacích míst, řekněme tady na Joy Adamsnové, kde je ten problém největší už díky univerzity, případně u polikliniky, i na ulici Husova, kde teda bydlím, tam je to možná způsobeno množstvím jako škol, ale taky nádražím Opava Západ, tak tam nevím, kolik vznikne nových parkovacích míst, ale určitě můžu pokračovat, nebo? No, ale poprosím rychle, fakt máme tři minuty, jo? V podstatě bych se zasazoval o to, aby jsme víc řešili, jak nová parkovací místa mají vznikat nebo kde, místo toho, abychom regulovali parkování. Myslím si, že jezdit autem, parkovat autem je v pořádku, je to normální. Děkuji. Děkuji. Pan Popadinec reaguje. Dobrý den. Já bych tady k tomu chtěl první fázi rezervační parkoviště. Říkáte, že bychom měli nechávat, že je to transparentní a spravedlivý systém. Spravedlivý systém je to jenom pro ty lidi, kteří ty rezervačky v současné době mají a mohou si je prodlužovat. Protože na nás se obrátilo obrovské množství lidí, kteří by si tady toto parkovací místo zaplatili, ale v momentě, kdy ty parkovací místa jsou obsazené, cirka je to 20% z určitého počtu míst, tak nemůžeme navyšovat.
budování nových parkovacích míst, když začneme budovat nová parkovací místa, samozřejmě je to prioritou města, ale v současných měnit parkoviště na současných parkovacích plochách je problém, protože samozřejmě normy jsou jiné. Auta se nám zvětšují, mění se nám úhly a další věci. To znamená, že je to určité řešení. Samozřejmě nebude s tím dost lidí souhlasit, ale my jsme se tentokrát zamysleli hlavně na ty rezidenty, na ty lidi, kterých jsem měl několikrát v kanceláři a stále si stěžovali, že nejsou schopni zaparkovat. Ať to je tady na Bezručové náměstí, na Rigrově a tady v tomto okolí, že oni tam bydlí, počítali s tím, že ti lidé odejdou. Vy říkáte, že v Brně se zaváděly modré zóny, ano, zaváděly se taky v Ostravě, protože jsem nějakou dobu dělal na krajském úřadu, taky to bylo bolestivé, ale ti lidé, kteří na těch parkovacích místech mají ty rezidentní karty, tak opravdu tam mohou zaparkovat. Mnohdy se jim to zlepšilo. Takže asi tolik k tomu. Děkuji. Jenom ještě možná drobné doplnění. My hledáme v lokalitách nová parkovací místa, teď připravujeme parkování v Kateřinkách, máme nový parkovací dům. V centru už je to strašně složité, protože není kde, je pravda, že se pak využívají všechny ulice a stojí ty auta a prostě nezřízeně všude, kde je to možné, takže je to jako problém, ale my zatím žádný systém těch zón nemáme, teprve se o tom hovoří, chceme vidět analýzu, až ta analýza bude hotová, jak by to vypadalo, navíc by tam bylo nějaké kombinované parkování toho, že přes den je to volné pro veřejnost a dejme tomu třeba po 16. 17. hodině by to byly pro ty rezidenty, tak aby jsme neblokovali přes den ta parkovací místa, takže by se, ale my sami jsme to ještě neviděli, pan radní na tom pracuje se svým týmem z dopravy, takže jak by to bylo, tak teprve se o tom bude bavit, teprve by to bylo živé téma, které společně budeme diskutovat a budeme si jako říkat vůbec, jaké oblasti by se to týkalo a v jakém rozsahu by se to týkalo. Já sám to dneska nevím, takže se k tomu vůbec nemůžu vyjádřit. Nějaký smysl to má, protože v tom centru skutečně ti lidé bydlící tam, když přijedou po práci, nemají šanci se prostě k tomu svému jako baraku dostat a my nejsme schopni jim dát adekvátní nějaké plochy, kde by ty svoje auta odstavili. Takže dokážu si nějaký systém střídání představit, který by tam mohl fungovat. Ale je to fakt v diskuzi a myslím si, že to je hodně brzo. Ta informace možná neměla ani uteknout, jak utýct zbytečně ven, že se tím začalo jako zabývat lidi dřív, než vůbec jako něco je. Takže určitě u toho budete, určitě se to bude xkrát projednávat a není to na nejbližší dobu. Pan zastupitel Janku. Tak já začnu od konce. Ta informace unikla ven prostě tím, že se přestalo obnovovat to vyhrazené parkovací stání z důvodu přípravy modrých zón. Já jsem chtěl jenom říct, že je to ošemetné taky v tom, že ve chvíli, kdy vy zřídíte v nějaké oblasti modrou zónu, tak samozřejmě všichni ti, kteří tam nemají co dělat, tak budou parkovat prostě u ulici vedle. A celý ten problém vytěsníte vlastně jenom u ulici dvě vedle, kde ten problém jako nově vznikne. Jo? Takže v tomhle případě v podstatě buď to uděláte všude, anebo de facto nikde, ale pak už musíte dělat i ten park and ride, odstavný parkoviště s nějakou MHD návazností. Nemyslím si, že to je opravdu řešení problému. No. Děkuji. Děkuji. Je to názor určitě, určitě relevantní a určitě budete k diskuzi v rámci budoucích zón přizváni. Já věřím, že pan radní Popadinec si napříč politickým spektrem si to projedná, aby věděl vaše stanoviska. Pan zastupitel Šatný. Já souhlasím s panem Janku, že v podstatě tím, že budujeme ty modré zóny, tak vytěsníme a zabijeme ostatní ulice, kde ty modré zóny nebudou. To znamená, že postihneme další lidé, kteří teď, dejme tomu, ještě mají kde zaparkovat, ale můj dotaz směřuje tam, že se chci zeptat, když vybudeme tyhle modré zóny, jste schopni nějakým způsobem zajistit lidem, kteří si koupí ty rezidentní karty, že tam zaparkují? Děkuji. Tak já se pokusím na to odpovědět, samozřejmě ta jistota tam není, je to úplně stejné jako v centru města. V centru města si koupíte taky parkovací kartu a nemusíte zaparkovat u svého domu, ale měl byste zaparkovat v té zóně. Tak, ale asi víc bych to nerozebíral, protože ten systém není připraven, takže až bude nějaký finál, tak s ním budeme seznámeni k diskuzi.
Já tímto tedy uzavírám rozpravu a nechám teda, pane zastupiteli, chcete nechat hlasovat, takže nechám je hlasovat po jednom, to znamená nejprve návrh usnesení. Zastupitelstvo statutárního města Opava ukládá radě města, aby obnovila systém vyhrazeného parkovacího stání. Prosím o toto hlasování. Pro 7, proti 0, zdrželo se 26, nehlasovalo 5, toto usnesení nebylo přijato. Nevadí. Nyní návrh usnesení 2, to znamená zastupitelstvo statutárního města Opava ukládá radě města, aby upustila od realizace modrých zón a místo toho hledala způsoby, jak rozšířit parkovací místa v nejpostiženějších lokalitách. Nechávám hlasovat toto usnesení. Pro 5, proti 1, zdrželo se 26, nehlasovalo 6, toto usnesení nebylo přijato a nyní nechám hlasovat původní návrh usnesení. To znamená, že bereme na vědomí. Tak prosím o hlasování. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0 a nehlasovalo 2. Toto usnesení bylo přijato. Nyní bod číslo 50, dotazy, připomínky a podněty členů zastupitelstva. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zelinka. Tak, já bych se chtěl v podstatě zeptat asi na více věcí. První záležitost je náhradní ledová plocha. Já bych poprosil, jestli by mi byl schopen někdo poslat nebo všechny zastupitele informovat o skutečných nákladech na pořízení náhradní ledové plochy. To znamená jak vlastní ledovou plochu, tak veškeré přípravné práce a veškeré související investice, včetně přípravy území, projektové přípravy a podobně. Pokud mám informace, i tato akce je řešena v systému Design and Build. Bylo nám tady řečeno, že náhradní plocha ledová bude stát 20 milionů korun. Mám indicie, že tato cena v podstatě bude dvojnásobná prakticky a že se to blíží k limitům pro navýšení ceny pro veřejné zakázky. Takže by mě zajímalo, jaké je kouzlo slibovaného systému Design and Build, pokud to teda opravdu v tomto režimu je, a ceny, a co vlastně můžeme očekávat od stejně vysoutěženého nebo stejným způsobem stavěné připravované rekonstrukce zimního stadionu. Nepotřebuji odpovědi teď, mně stačí opravdu jenom tabulka s investičními náklady na pořízení náhradní ledové plochy, ale prosím, nejenom s investičními, ale i s vedlejšími rozpočtovými a doplňkovými a vyvolanými investicemi. Děkuji. Dobře, připravíme odpověď písemně. Pan zastupitel Šatný. Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Já mám na vás několik dotazů, co mi přišlo od občanů města. Tak já nevím, jestli tyhle chcete přednést v prostoru pro občany města nebo teď. To je jedna věc a potom mám ještě dva své, takže. Můžete klidně tady, protože dáváte vy za občany, takže jsme v bodě zastupitelů. Dobře. Akorát nebudeme se bavit, takže buď mi řeknete všechny naraz, ať na ně můžu odpovídat, protože si takhle nepinkáme, ten systém to neumí, jo? Dobře, takže začnu nejdřív těmi, které jsou za mě.
Chtěl bych požádat vedení města, aby nám poskytlo aktuální seznam pošt, které budou zavřené, které budou provozovány, protože těch verzí vyšlo několik a dost lidí se mě ptá, které v podstatě ty pošty budou zavřené, které ne. A druhý můj, zároveň v tomhle tomu mám dotaz, zda město nějakým způsobem zvažovalo, že ty pošty, které Česká pošta zavře, si vezme pod svá křídla město a zda máme nějakou kalkulaci, kolik to město by to stálo. To je za mě jeden dotaz. A druhý dotaz za mě je, co se týče už v minulém volebním období bylo v strategickém plánu investic vybudování kompostárny města. V jakém je tohle stavu? Tak odpovědím velice rychle. Pošty byly změněny ve zpravodaji Hláska. Už vyšla finální informace, která je, to znamená, v Opavě bude otevřena Breda, Tesco jako Silesia a Kateřinky. Bohužel původní záměr, kterým jsme se na České poště domluvili, změnili svůj názor, původně měly být otevřeny Kilešovice, nicméně pošta přehodnotila v rámci jakýchsi sankcí, které vyplývaly ze smluv v OC Silesia, že zůstane pobočka v OC Silesia. My jsme aspoň, nebo já jsem aspoň vyjednal navýšení otevírací doby, tak aby byla rozšířena právě v Kateřinkách, to znamená, že v Kateřinkách bylo rozšířeno v sobotu od 8 do 12 hodin, místo původní do 10 hodin. Co se týká Kilešovic, bude tam balíkovna a dneska máme i vydávací depo na dopravním podniku a jednáme o možnostech Pošta Partner Plus. Nicméně zatím nemáme žádné podklady ze strany pošty, měly přijít nějaké kalkulace nákladů, co by to obnášelo, kolik zaměstnanců a tak dále. Takže zatím jsme tyto informace nedostali, proto aby jsme mohli přezkoumávat, zda je možné nebo není možné zde pobočku otevřít. A co se týká druhého dotazu, kompostárna, je to dotační věc, máme ji připravenou a měla by být realizována v průběhu příštího roku 2024. Tak, pan zastupitel Janku. Tak, já bych měl dva bloky dotazů. První může být písemně, kolik bylo registrovaných vyhrazených parkovacích stání k 1. 2022, jestli nemáte přesně k tomu dní, tak zhruba za ten rok 2021. A jaký byl celkový roční výnos, řekněme k 31.12.2021. To je první se a to může být písemně. Druhá, to pan primátor asi bude vědět, jedná se opět o telematiku, v podstatě dotaz, jak to vypadá s tou druhou etapou, jestli bylo dílo převzato, případně s nějakýma vadama a jaká je současná výše penále vůči AŽD, pokud dílo nebylo převzato a jestli pak hrozí opravdu ta ztráta dotace nebo je jistota, že ta dotace městu zůstane a už je to jako v pohodě, jo? Tak jestli byste mi mohl odpovědět, děkuju. Takže dílo bylo převzato s výhradami, to znamená s drobnými vadami, takhle se to asi přesně nazývá, dejte mi moment, já si to jenom stáhnu, já tady mám přesnou reakci právníků, abych něco neřekl špatně. Tak, bylo to předáno, my teď řešíme jednání o narovnání, to znamená, budeme řešit vzniklou sankci, která vznikla. Ta je přesně, já teď nevím, jestli mi pomůže, já nemůžu rychle dohledat tu vyšší. Přestala se počítat, tím, že jsme převzali dílo, tak vlastně už neběží penále. Na druhé straně proti tomu jde to, že zhotovitel tam má nějaké vícenaklady, které nám má předložit, protože měl tam nějaké úpravy, které nebyly součástí projektu, to znamená, on osazoval další dvě křižovatky, takže my to chceme toto vyčíslit. Dál tam má nějaké naměty ohledně toho, že mu nebyla poskytnuta součinnost, takže dneska už je to v rámci právníků o tom, že musíme najít tu shodu, co jim tam vzniklo navíc, a to odečíst od sankce, kterou dneska my máme. Ta sankce je přes 20 milionů korun, dokonce přes 25 milionů korun. Jestli chcete, pošlu vám přesně písemně tu částku, ať tady nemystifikuju, a je to přibližně 25 milionů korun. Něco takového. A teď je to
De facto mají nám poslat ze strany zhotovitele AŽD Praha ty věci, o kterých jsem hovořil, dostanou to naši právníci a my budeme jednat o tom, jestli se může, o kolik se může ponížit ta smluvní pokuta, která tam je. My na ní budeme trvat, budeme hledat adekvátní, nebo pokud najdeme adekvátní věci, budeme ji o to snižovat a budeme se snažit udělat všechno pro to, aby to nedošlo k soudu. Co se týká dotace, neměla by být krácená, my jsme splnili všechny podmínky, to znamená předání do 31.5.2023, takže dotace by měla být celá zaplacena. My jsme tam měli jenom krácení v té dotaci, vlastně, že neproběhla vyfakturace věcí, které ještě tenkrát nebyly provedeny. Ale to budeme řešit v rámci toho jednání s firmou AŽD. Tak toliko odpověď. Tak pan zastupitel Halátek. Já mám takový jakoby dotaz. Lidmi je, řekněme, z rozpaky přijímáno Stříbrné jezero. Že některé věci tam jsou dořešené, některé nejsou dořešené. Jestli stavební dozor psal nějaké připomínky v rámci realizace a jestli bych je mohl vidět. Děkuju. Mm-hmm. Asi jo, já myslím, že my jsme měli desítky kontrolních dnů společně s ministerstvem financí, ministerstvem životního prostředí, průmyslu a obchodu, x jednání na městě s projektovým týmem a x jednání na samotném zhotovení díla. No, ty rozpaky jsou, já zkusím rychle vysvětlit, nechci tím zdržovat. Prostě realizace je hotová podle projektové dokumentace. Tento projekt nepatřil ani nám, je to projekt ministerstva financí a my jsme neměli právo do tohoto projektu zasahovat. Co tam je problém, tak lidé očekávali dětské hřiště, což si myslel pan architekt Denner, který nám posílal vizualizace, že takto mohou být úpravy hotoveny, nicméně investor jako ministerstvo financí to nepřipustilo, tyto změny. Byla by to zásadní změna, která by ovlivnila výběrové řízení, proto to nemohlo být v rámci realizace takto provedeno. Takže vše je v souladu s projektovou dokumentací. Co tam dořešujeme, tak je problematika veřejných toalet a převlíkáren, to už je na naší části. My jsme čekali na napojení kanalizace, skolaudování a zprovoznění a vody, která se ještě dořešuje, ta se mohla voda pustit až po kolaudaci, takže dořešujeme. V této chvíli se rychle bude připravovat převlíkárny a šatny a připravujeme celé toalety. Co je problémem, na který lidi si stěžují, tak je řasy, které se tvoří u břehu. My tam dneska máme velké jednání, jdeme se na to společně podívat se zástupci zhotovitele, našimi zástupci a odborným specialistou od projektanta, který měl na starost dohled nad bych řekl, ekologií nebo biologickou složkou. Budeme zjišťovat, co se mohlo stát. Může to být například změnou nějakého pH, vzniklou těmi kameny nebo technologickou úpravou, která tam byla. Takže budeme zjišťovat, čím to je. Dneska jsou ale už ty řasy i na druhé straně jezera, není to jenom u toho vstupu. Takže budeme zjišťovat, co se dá pro to udělat, abychom tento stav napravili. Poslední věc, která tam byla, tak vlastně bylo to, že tráva není zaseta. Ona je zaseta, ale udělala se tam skrivka, tak aby to bylo zarostlé, ale je to nastavené, dneska je to opaskované, zalévá se to, takže je to upraveno. Zhotovitel má ještě po dobu 3 let, musí udržovat stav, to znamená stromky, zeleň a podobně. Bohužel po době udržitelnosti my do toho nemůžeme zasáhnout, to je jasné, takže druhá etapa bude dodělání zbylé části realizace jezera a dobudování dětského hřiště právě na té straně od vstupu od Rolnické. Pan zastupitel Zelinka. Já jsem v zásadě chtěl zmínit něco podobného, co přede mnou pan Halátek. Nesetkal jsem se s jedinou pozitivní odezvou na realizaci úprav. Samozřejmě jsem si vědom všeho, co říkáte a spíš mě zaráží jenom to, že ta revitalizace probíhala mnoho, mnoho let z našeho pohledu a že po tuto dobu se vědělo, jaký je rozsah projektu na městě, musel to vědět hlavní architekt, musel to vědět investiční dozor, musel to vědět zástupce investora TDIčko, BOZP a všichni to museli vědět, jaký je rozsah skutečný toho projektu. A mě zaráží, že město
za tuto dobu neudělalo nic, aby v podstatě svým dílem, krom samozřejmě spolufinancování lávky podchodu a tady těchto věcí, které nepopírám, ale neudělalo nic pro to, aby se to prostředí nějakým způsobem zlepšilo. Já jsem byl, budu upřímný, opravdu šokován v okamžiku, kdy mi končí chodník v Půlce, byla to první etapa a pak pokračuju prostě pěšinou v lese, je to jedna věc. Druhá věc, údržba celého prostoru jezera. Já vím, jako já si pamatuju 50 let v podstatě, nebo 40 let, co na to jezero chodíme. Vždycky to bylo ve vlnách. Buď se o to někdo staral, nebo se o to nikdo nestaral. Podle toho to jezero vypadalo. Bylo období, kdy, já nevím, jestli se prostě získaly nějaké dotace, prostředky podobně, byla udržována zeleň, prováděly se průklesty, všechny věci, pak to zase během následujících 10 let jako spustlo, zarostlo, nedělalo se nic. Takže já bych poprosil, aby vedení města ve spolupráci s technickými službami udělali plán opravdu intenzivní údržby a řešení toho jezera bez ohledu na to, jestli tam je nějaká udržitelnost 5 stromků, co tam vysadil zhotovitel s ministerstvem, ale pro boha je to vizitka města, kam v podstatě můžou jezdit turisti cokoliv. Je tam přímé propojení s parkem, otevírají se nové pohledy a v okamžiku, kdy projdete u nové záležitosti, vidíte ten zmar. Je tam nějaký vybudovaný v úvozovkách amfiteátr, kaskáda, most přes nějaké suché koryto. Já vůbec nevím, co to je, co to znamená, ale jediné, co vidím, že to je zarostlé plevelem, zaplevelený a je to v podstatě nevábný prostor. Takže byť přikláním se k tomu, pusťte z městského rozpočtu na tady toto peníze, technické si třeba na to těch 7 milionů vydělali, tak je tam můžou jako prostě utratit na to, aby to jezero vypadalo trochu přívětivě. Děkuji. Děkuji za podnět. Já se potkám s lidmi, kteří obrovsky chválili propojení městských sadů. Samozřejmě mohly mít taky nějaké výtky k tomu, že tam je. Jenom chci říct, ten stav je takový, že samozřejmě tato lokalita je ve správě majetku, které předalo na servis technickým službám, který se stará o tuto lokalitu. Je tam nově 6 stojtojek, které mají každodenní úklid. Je tam objednáno 27 speciálních kontejnerů betonových, designových, tak aby tam byl vhodný úklid, takže je nastaven systém úklidu. Dneska znova zopakuji, po obědě 12.15 my jako skupina vyrážíme, včetně technických služeb, a budeme nastavovat ten systém, jak bude vypadat, jak se tam bude uklízet, tak aby tam byl pořádek. Bohužel je to nepořádek lidí, kteří to dělají, ale my snažíme se ten systém nastavit tak, jako všude jinde v jiných parcích. Nevím, proč by Sádrak měl mít jiný systém než městské sady, něco podobného. Těch lokalit, o které se technické starají, je hodně. A ve chvíli, kdy to osadíme adekvátním počtem odpadových kontejnerů a podobně, tak si myslím, že ten pořádek tam bude v pořádku. Paní zastupitelka Říčná. Dobrý den, já mám teda dvě takové otázky, jedna teda ze svého podnětu, jedna z podnětu občanů, spojím to dohromady. První otázka je k lokalitě Roh Hálkové a Rolnické. Je tam pozemek, je tam plocha, která je, není udržovaná teď, já jsem tam teda nebyla, ale dostala jsem zprávu, že tam snad teď má v tuto době být umístěný cirkus, jako šapito a zvířata. Lidé, kteří tam jsou v blízkosti, jsou ze senior centra, je tam hluk, je tam zápach, co se s tím pozemkem teda vůbec do budoucna uvažuje a jestli to bude sloužit právě k takovýmto aktivitám nebo k takovýmto záležitostem, protože je to zvláštní, že zrovna tam. A druhá otázka, nebo druhý podnět, já už jsem teda o tom hovořila s panem Popadincem a nakonec s panem Kokoškem. Jedná se o parkování pro handicapované, kteří se na mě obrátili a bohužel jsem to zjistila i já. Když někdo jde vyhledat něco vyřídit na hlásku na radnici, tak bohužel u radnice se nedá zaparkovat ani v nějakém omezeném časové době, v 30 minutách třeba, v tom prostoru té proluky mezi hláskou a galanterií. Lidé bohužel pokouzejí na to, že lidé z hlásky tam parkují a nepotřebují být v takové blízkosti.
jestli by tam třeba nešlo vyhradit jedno to místo pro tyto účely, anebo v nějaké blízkosti, protože to se týká i u divadla, je takovýto problém. Děkuju. Tak já zkusím rychle odpovědět na dotazy od konce. Vyhrazené parkování pro handicapované je hned vedle divadla. Je to nejbližší místo, anebo potom vzadu na parkovišti na Masarykově, vlastně u Květinek na Velkém. Prostory na další parkovací místo za Hláskou nejsou. Tam jsou vozy vedení aut města a je tam technický vůz, který je pro převážení poštu a podobně, správcování budovy a tak dále, takže další parkovací místa tam nejsou možné vybudovat. Co se týkalo prvního dotazu, je to soukromý pozemek, my s tím nic neuděláme, my to neovlivníme, nic neporušují. Když si na svém pozemku někde rozhodne mít čapito, bude tam mít čapito. Musí dodržovat veškeré zákonné věci, po 10. hodině musí být klid, hlukový a tak dál. My s tím opravdu nemůžeme nic udělat. Tak to bohužel je. Pan zastupitel Šatný. Takže já si teď dovolím přednést ty dotazy občanů města, kteří se na mě obrátili. Takže začnu číslem prvním dotazem a ten je asi tak nejpalčivější, co se obratilo na mě hodně, docela hodně lidí. A to sice zvýšení poplatku za zahrádky. Obrátili se na mě lidé, kteří se u města pronajímají zahrádky a jsou rozhořčení, znepokojení tím, že jim město zvedlo poplatek z 5 korun na 15 korun za metr a rok. Mám se zeptat, jestli si vůbec orgány města uvědomují, že tím postihují lidi, kteří si ty zahrádky tam vybudovali, kteří si všechno od města nechcou v podstatě nic, všechno si platí sami a vesměs jsou to důchodci, které tohle zdražení výlučně postihlo. A zároveň také to, že v míře zákona vlastně je zdražení přípustné v míře předvídatelnosti, to je citace zákona, kterému se rovná inflace. Takže i když se pan Stanjura snaží ze všeho, co může, 200% inflaci ještě nemáme. To je první dotaz. Další dotaz, který už jsem i já v minulém volebním období chtěl nebo požadoval, je značky na obchvatu. Dneska máme dvě části obchvatu, které jsou vybudovány a když to řeknu blbě, tak jsou lidé, kteří si neuvědomují, že jsou venku z města a že je tam 90-kilometrová polovaná rychlost. I mi se mnohokrát stalo, že tam někdo jede a jede tam 50. Zda by bylo možné na začátku a na konci, vždycky za kruhovým objezdem, dát značku s povolenou maximální rychlostí. To je, můžu ještě dál? Ještě mám další dva. Jo, dobře. Takže to je další. Další dotaz, který padl, je, který jsem taky už připomínkoval, svícení v parkovacím domě. Zda nějak řešíte to, že ten parkovací dům svítí permanentně? To je. A vlastně, co se týče sádráku, to už jste odpověděl, takže to by bylo asi vše. Tak, odpovím velice rychle, vemu to od začátku. Parkovací dům, už je tam nastaveno večer jenom nouzové svícení, nic jiného, celý systém je automatický, byly tam udělané opravy, my jsme si na to objednali firmu, která nám udělala celý systém svícení, takže se tam i při rožínání, už se nerožínají všechny řady a rožínají se jenom jednotlivé trubice, takže ten systém máme ošetřen. Co se týká značek, je to dotaz na ŘSD, tyto cesty nám nepatří, my můžeme dát podnět, což si pan kolega Popadinec zaznačí, my pouze můžeme dát podnět. Jsou to obchvaty, zatím jsou ve správě ŘSD. Co se týká zahrádek, rozumím tomu, že určitá skupina obyvatel jsou důchodci, ale poplatek za zahrádky je dneska 15 Kč za metr čtvereční. Kdybyste si koupil zahradku v soukromém sektoru, tak zaplatíte 950 Kč za metr čtvereční, až 1000 Kč na více, takhle se prodávají. Tyto ceny jsme zvedali asi po 20 letech z 5 Kč na 15 Kč za metr čtvereční. A já bych chtěl jenom podotknout, už to dávno není pravda, že tam jsou jenom seniori a takoví jako důchodci, kteří jako na to nemají peníze a tak dále. Tak běžte se na ty zahradky podívat. Jsou tam dneska vybudované velké bazény, obrovské zahradní domy a podobně a myslím si, že cena 15 Kč za metr čtvereční je velice adekvátní a město je velice štědré
A my nabízíme všem, že si je můžou vykoupit. Asi s třemi osadami jednáme a všichni mají možnost si zahrádky vykoupit za dokonce velice nízkou cenu. My to máme někde odhadnuté kolem 400-450 korun za metr čtvereční, což je asi poloviční cena oproti tržní ceně. Takže postupně chceme všechny osady prodat tak, aby si je mohli majitele odkoupit, aby mohli na nich hospodařit. Anebo dělat si zábavu, popřípadě nějakou sportovní aktivitu. Takže já věřím, že těch 15 korun není taková katastrofa ani v rámci inflace a že skutečně to je velice přijatelná cena. Navíc teď budeme budovat další zahrádky a proto, aby jsme mohli další zahrádky pro tyto lidi budovat, tak potřebujeme taky vybírat něco do příjmu a z tohoto potom ty zahrádky budujeme. Jsou to zahrádky na svaté Aně, které se v současné chvíli projektují. Tak, pan zastupitel Janku. Tak já budu stručný, jenom poprosím písemně, jak jsme se domlouvali ohledně těch sankcí, tak bych ještě přidal předávací protokol s případným výčtem těch drobných vad, které tam byly. Jestli můžu, děkuji. Jasně, to není žádný problém. Určitě předávací protokol, prosím poznamenat, může být zaslán. Tak, to je všechno. Ukončuji tedy rozpravu a nechám hlasovat o předloženém návrhu usnesení. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 2, usnesení bylo přijato. A nyní předposlední bod, dotazy, připomínky a podněty občanů města. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Písemně tady nic nemám, nikdo se nehlásí, uzavírám tento bod. A všem vám děkuji, bod číslo 52 závěr. Děkuji a přeji krásný den, krásné léto. Ještě neodcházejte, tak ještě musíme odhlasovat i ten bod 51. Bereme na vědomí, když tady nic nebylo, takže prosím o hlasování. Dobře, protože jsme předchozím odpovídali na dotazy občanů, tak ať to máme. Takže prosím. Hlasování o tom, že to bereme na vědomí. Pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 2, usnesení bylo přijato. Ještě jednou, vážené dámy, vážení kolegové, přeji vám krásné léto, krásné prázdniny, užijte si to a odpočiňte. Hezký den.